Ahoj, líbí se ti moje tvorba? Pak mě můžeš podpořit. Udělat to můžeš dvěma způsoby. Můžeš si koupit merch Rybománie, pak ti garantuju, že ti to na rybách bude zatraceně slušet a nebo se můžeš stát patronem Rybománie a užívat si zajímavých výhod, jako třeba možnosti vidět podcast dřív než ostatní nebo pokládat hostům otázky. Všechno to zařídíš na www.rybomanie.cz Rybománie, .cz. Rybománie. Místo pro všechny Rybomaniaky. Ahoj, zdravím všechny Rybomaniaky a vítám vás u poslechu a sledování další epizody podcastu Rybomanie. Můj dnešní host je velmi úspěšný závodník v přívlači z lodě a je to taky mužkář a velký cestovatel. Kuba Kolář. Ahoj. Ahoj. Kubo. Čau. Moc díky, že jsi k nám dorazil. Nemáš záj, samozřejmě. Rád jsem přijal tvoje pozvání. Super. Uh, já jsem ti to vlastně říkal už tady, musím to říct znovu. Mě vlastně tě doporučil uh, Martin Dvořák a říkal, my jsme tady dotočili, šli jsme k autu a kecali jsme on tak jako, koho by se ještě mohl pozvat? Ty vole, měl by si pozvat toho Kubu Koláře. Ty vole, ale on je zprostý jak pras. A co, Martin určitě kecal, to <laughs> jsem řekl prostý slovo. <laughs> Takže jsem díky říct Kubo, hele, že tenhle formát zvládne všechno. No, ale buď sám sebou, Normál, to trochu jo, jo, To, to bylo nějak regulovat. Těžko. Jasně, jasně. Hele, ty si v podstatě další mužka z velký cestovatel jako on, ale já bych chtěl dneska začít něčím jiným. Uh -huh. A to je tvoje závodní kariéra, která mě samozřejmě i jako vláčka se strašně zajímá. A chtěl bych začít závodem, který je právě relativně aktuální, ty jsi na něm nedávno byl, ano. a to je VPC World Predator Cup. Tak bych tě ze za začátku tak jenom poprosil, jestli by se divákům přiblížil vlastně o jaký závod se jedná. Je to závod přívlači, vlastně ten závod je třídení, chytají se tři druhy dravejch ryb, je to tři vokouni, jedna štika a tři sandáti každý den. Vlastně ty máš každý den umístění v tom dni, uh, a vlastně máš to každý den, máš potom součty těch umístění a v toho se ti dělá celkově ten výsledek toho závodu. Takže v podstatě ty musíš každý den nachytat ten full house, aby se byl nějak úspěšný, anebo ještě prostě chybí wokoon, tak to musíš dohnat těma ostatníma rybama jako velikostma, ale prostě ten full house je jako. Jak... Jako aha, dost aha. jako významný. Mě právě strašně zaujal ten závod z tohohle hlediska, protože co, co tak jako vím, já jsem tady nikdy nezávodil, tak naprostá většina závodů je o tom, že se prostě chytá na množství. Jo, buď se budou centimetry, nebo se budou kila, jako myslím vše obecně závodů, jako, jako, takových rybářských. Ale tady vy jako cílíte na konkrétní ryby, abyste tak. nachytali ten full house, což mi přijde strašně hustý. Přes A tak. ještě jedno teda řekni, to je jedna škika, dva sandáky, dva budou se asi ty největší ryby, vík? Ne, je to tři candáti, mm -hmm. tři okouni a jedna štika. A vždycky ta největší, těch pět tak se buduje ta jedna, že jo? Přesně tak, přesně tak. Není, za, není jako na některých závodech, je ještě ten full house uh, ohodnocený nějakýma bodama, tady to není, Aha. jo, a třeba je, tam bývá ještě jeden závod, hodně podobný. to je Predator Tour, uh -huh. ten by řekl, že je ještě jako větší závod. Aha. Tam jsme byli taky, tam se skončil nějaký ze 142. Uh -huh. A tam je to vlastně tak, že chytáš tři vokouny, tři štiky. A tři sandáty, ale ne každý den. Selektujou se ti jenom ty největší Aha. za ty tři dny. Aha, je takhle, takhle. Takže vlastně ty můžeš jeden den chytat jenom okouny, mm -hmm. jeden den jenom sandáty a jeden den jenom štiky. A počíváš se ti největší. Ale tam je naopak zase zhodnocený ten full house tisíce bodama. A když nemáš ten full house, tak se vlastně nemůžeš zúčastnit dalšího roku. Mm -hmm, jo, takhle dokonce. Mm. Takže to je vlastně zároveň kvalifikace na další rok. Přesně tak. Hele, a tady u toho VPC, já jsem si jako myslel, teda asi očividně to tak není, že když ten full house nedáš ten den, tak prostě nazdar. Nebudeš. Ne, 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 Takže ne, ne. Nějaký body máš? Ne. Určitě. Ale když ten full house nedáš, tak jako třeba tvoje šance na celkový vítězství jako hodně klesají? Nebo... No, hele, víš co, ten full house jako většinou, kdo ho nachytá prostě všechny tři dny, tak prostě většinou nebo Málo kdo to... jako ten full house, fakt jako prostě to, toho nachytat každý den, obzvlášť jako tam je úplně to stěžení ty vokouny, jako fakt jako vokoun, on se tam chová úplně jinak, chová se jako tam vrcholný predátor prostě, takže nachytat jako tři vokouny za ten den, i jako za ty tři dny chytit ty tři okouny je obrovský problém. Vážně. Hmm. Mhm. Jako tam jako chytneš ty vokouny velký, málo kdy chytneš na po 40, ale fakt jsou jako neskutečně těžký. Je chytat. Hmm. Mm -hmm. Jako vůbec mm -hmm. na ně cílit, prostě ten vokoun je tam úplně jako. Ale my jsme, když jsme tam byli vlastně v loni, tak nás s tím všichni strašili: vokouni, vokouni, Vokouň, vokouni, tak jsme vlastně s tím mým kolegou Honzou Hubkou chytali ty vokouny, V podstatě tři týdny jsme trénovali jenom vokouny. Mm -hmm. A i teď, letos, vlastně už jsem si říkal: Hele, jsem, jsem vlastně vokounový guru tam. <laughs> tak prostě nám zase okouní ukázali, že to tak prostě není. no. Nám poslední den chyběl vlastně vokouna a to vlastně do 11 hodin nám nějaký spadly, jo, pak jsme se s tím trápili. No. Takže jste furt jako, takže, se, že vy i trénujete, to jsem se chtěl taky zeptat, trénujete na ty závody? No jasně, to prostě nejde jako netrénovat, prostě to nepřichází. A ty, a ty trénuješ vodě. na té samé vodě, kde pak chytáš? Jasně no, to musíš, prostě ta, musíš vědět, kde ty ryby jsou, jak se chovají, v jakých hloubkách jsou, co prostě žerou, na co reagují, na co mí, na co víc, prostě v jaký období a teda, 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 takže prostě jako netrénovat na té vodě vůbec jako nepřichází v úvahu, takže vy už jste tam vlastně v podstatě ve stejném složení jako potom závodíte už nějakou dobu předem. Vlastně mám tady Martin, uh, Janečka to vlastně říkal u feedru, takže tady je to stejný. Takže vy tam jedete všichni tak nějak a trénujete a pak začne závod. No tak vy, my tam jedeme jenom s Honzou, že jo. Pokud to není mistrovství seta, kde jsou ty týmy vlastně jako dva a dva, což, což je s nimi s tak vlastně tam jedeme jenom já s Honzou. Někdy v loni jsme si třeba brali nějaký doprovodní lodě, že sbírali ty informace s náma. Ale trénuješ prostě na té vodě, musíš trénovat. Hmm, no. Ale a když... spíš... Promiň, že no, a... to skočil. Spíš ty ostatní týmy, víš, takže ty jsou tam taky z ostatních zemí a no. tohle se tam všichni na tom tréninku v podstatě se tam potkáváte. Ale samozřejmě někdo, t... něčí je to domácí voda, tak hmm. tam trénuje míň, někdo tam trénuje samozřejmě víc, jo. takže my třeba jsme tam jeli vlastně v loni poprvé, <laughs> Mobilní se to stalo taky. <laughs> Volně poprvý, takže... Pardon. Úplně v Já jsem pivko za tím, my jsme se tady s Kubou poprvý otevřeli pivkové, jak na zdar, to je první. <laughs> takže... Učil uh, jsme to skončili? Mně to uh, že jsou tam ty ostatní země, jsi, že jo, taky Některé ty, ty, ty týmy jsou vlastně domácí, takže tam samozřejmě mají už nachytány spousty, spousty, spousty ryb, že jo? my jsme tam vlastně s Honzou byli ne úplně v loni poprvé, ale předtím jsem tam byl jednou na dva dny snad, nebo na tři, Aha. nebo na tři chytací pes, no, tam byl asi na sedm a sto, čtyři dny foukal úplně nějaký, Taká hruza. Tam jsem jako zažil asi jedno z největších pekel na vodě. Fakt? Hmm, tam jako fakt je to, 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 to pak proberem. A, hmm, takže někdo je tam mý někdo víc, no. V mm -hmm. z těch týmů. Uh, já jsem se chtěl Kubo hrozně zeptat právě na to. Mě tenhle závod strašně právě zaujal tou selekcí těch ryb, protože, jak jsem říkal, vlastně v ostatních rybolovných technikách kaprařina, feeder, plavaná se prostě chytá vlastně na množství. Tady se mi strašně líbí, že vy musíte ukázat ten fakt jako um, protože chytat na množství je podle mě daleko jednodušší, než selektovat konkrétní rybu. A chtěl jsem se zeptat, Jaký jsou všechny ty cesty k tomu, jak vlastně selektujete tu rybu? Když si řeknete, chci tuhle, chci tuhle, nebo chci tuhle, co všechno pro to děláte? No. Ta ryba samozřejmě každá se chová úplně jinak, že jo? Jinak se chová štiká, je v jiných oblastech, v jiných hloubkách, bere na jinou nástrahu, takže samozřejmě, když budu házet 40 cm ve verku, tak nepředpokládám to, že mi na ní prostě bouchne vokou. I když jako jsme měli útok prostě i na takovou od vokouna, prostě na takovou věc. Tak. – hmm, Ale, p, takže prostě, že jo, sandát je prostě někde na nějaký hraně, hraně. počítám, od 6 do 12 metrů, prostě, mm -hmm. prostě podle období. Ten wokoun bude někde v nějakých milčinách, a ta štika zřejmě taky. Samozřejmě někdy i ty štiky jsou dole, i ty wokouny jsou dole, takže mm -hmm. někdy se ty místa jako prolínají jedním, druhým, druhém, ale prostě to právě proto se tam na ten trénink, aby si zjistil, v jakých oblastech, v jakých mm -hmm. hloubkách hlavně jsou. No, mm -hmm. no já si jako umím docela dobře představit selektovat štiku od cendáta uh, a vokouna, ale přece jenom ten Vokouun a cendát Může být dost podobný. klidně trošku víc třeba tam, přibliž. Tam. Jak třeba je to třeba i velikostní nástrahy, že na vokouna vezmeš menší gumu, na sandáta větší, nebo je to fakt v spíš v oblastech. Ale je to spíš o těch oblastech. Mm -hmm. Jo, prostě na toho vokou, naopak, na toho vokou, já beru v podstatě větší nástrahu, než na to, sandáta. Fakt. Hmm, tam je mm -hmm. to prostě ten ten vokoun prostě nemůžeš vůbec počítat s tím, že ten vokoun se tam chová jako u nás, jo? Aha. to vůbec prostě, nebo kde, řekl bych skoro kdekoliv na světě, jo? protože ten vokoun je tam úplně naprosto specificky se tam chová, mm -hmm. nebo aspoň mě to tak přijde, jo? fakt jako, že jo, u nás najdeš vokouny, bum bum bum, na, na kosíš tam třeba 5, 10, někdy 20, jo, a samozřejmě, a tam chytneš jednoho a končíš prostě, No. To hejnu jako zdrhne? On, ne, v tam není, on, on než jí jí vůbec výsou, hejnu. je vůbec jsou, on se vysloveně spíš chová jako štika. A jako ne jako štika 60, ale spíš jako štika metr. Jako, Takže, Teritoriální teda jako by ryba. No, jako fakt jako ten okoun je tam jako hustý. No. No, no. Tak to, to je zajímavý. to je tam hustej. Hele, mě vlastně, my jsme to ani nezmínili, ono se to vlastně chytá v Holandsku vždycky na stejné mezeře, mm -hmm. je to tak? A to jezero jako takový, to je, já vím, že ten pojem možná v Holandsku neexistuje, jako svazová voda, nebo se třeba... Jo, ten tam, jako nevím, jestli je to vysloveně jako sebran, jako svazová voda, no my si koupíš povolenku a ta ti platí jako na celý Holandsko. Aha. Jsou tam nějaké oblasti, kde nesmíš chytat, prostě nějaké rezervace a tak mhm. Ale jako v podstatě to funguje tak, ty si prostě zaplatíš nějaký vyspas, přijde ti domů kartička a není drahá, je to vlastně já si se nemýlím, což mi asi přijde úplně jako super, pro cizinci je to chyť a Ty jako cizinec nesmíš vzít rybu. Aha. Takže to je za mě bezvadný. A myslím si, já si jako, nejsem úplně jistý, pevně, někdo tvrdí, že to tak není, ale uh, a místní si můžou vzít jednou sandát mm -hmm. &E. a není. Jinak o okoun celoročně hájenej. Až takhle. Až takhle. Mm, tak to je super. Jo, za mě je to taky super. No. tak Asi tak proto tam ty ryby taky určitě jsou, že jo. Uh, Takhle, já jsem se teda nekoukal na mapu, předpokládám, to jezero je fakt jako gigantický, že jo? Takže tam obrovský. nějaký, jakože by před závodem a tam nasypali ryby, to vůbec nechcí. Ne, přichází a hlavně jako těch, fakt je tam jako těch ryb hodně a je tam hlavně prostě tam, víš co, u nás je klasická údolní nádrž, můžeš chytat maximálně stěny té nádrže. Jo, tam a b, tam v podstatě můžeš chytat úplně komplet to jezero. To jezero je fakt obrovský, obrovský, obrovský a můžeš vlastně tam, jsou prostě potopen ostrovy, různé mm -hmm. prostě traviny, fak je tam jako těch možností k realizaci mm -hmm. úplně nesmysl. Jo. Jo, takže vlastně tady, tady jsi omezený prostě jenom těma krém a tam prostě vlastně je to všude. Jo. Jasně, jasně. Hele, my jsme, se to vlastně neřekli, ty jsi, ty jsi, v týmu nebo posádku tvoříte vlastně s Honzo Hubkou, jasně. ty určitě budou znát lidi a společně jste i v reprezentaci, a k tomu se pak všemu dostaneme. A během toho závodu, jak vy dva vlastně spolu spolupracujete? Vy si třeba řeknete, dneska jdeme na cendáty, každý si vezmete jinou nástrahu, nebo se třeba občas i hádáte, jsou tam někdy nějaký no jasně, hroty, jo? Jo, jasně, to, je, je <laughs> prostě, to je, ale vždycky kort, jako že jeden řekne, hele, to je úplně totální píčovina, tak vždycky <laughs> prostě v tu ránu dostaneš facku a bum. A ta ryba tam je, takže samozřejmě dohadujeme se, já jsem takový spíš, že prostě rád měním místa a ne moc nástrahy a Honza radši jako vytěžuje ty místa a jako, já fakt jako přijedu na místo a nejradši bych tam třikrát hodila je, ale prostě. Buď tam je nebo není, já jdu dál. Přesně tak, takže buď tam ta ryba aktivní je nebo není a samozřejmě oni dost často ty ryby tam nejsou aktivní, tak ty ji nechytneš hned, jo, takže No, aha, jako aha. prostě máme nějaký, tam občas přeje samozřejmě, ale takový zdravý, prostě no, jasně, nehádáme je. se, úplně jako super. No, – Do super, jste se a... ještě jako nehodili. – Ne, vůbec, super. – Ty si říkal vlastně, že letos jste začali po nějaký velký partyvych, takže to bylo složitější. – No, to bylo složitější, ten první den na tom VPCčku, to jsem vlastně úplně, ale úplně vyřízený. Mohl se knout sandát, ale jsem sandáta, kopačka jsem tak jako dlouho nic, pak jsem zasek. No, no, to... takže to bylo špatné, přitom jsme udělali nejlepší výsledek. No. Hele, no, nezachlastá, tak... nezachytá, tak, to tak jsi... je... <laughs> Přesně, takže tady máš návod, tak to je úplně jasný. To, no. Hele, a možná to lidem ještě trošku víc přiblížíme ten závod, to je takový ten závod, co se chytá na těch super rychlých člunech. Že? Přesně Vy tak. máte všechny ty super rychlé čluny, proč? No tak za to jezero je velký, že jo? A potřebuješ na tom svém místě být jako včas ne ani jako, že by si potřeboval ty závodníky předjezd, protože to jezero je tak velký, že ve finále se na těch místech ani nepotkáváš jo, s těma li lidma. Mm -hmm. To není jako, že jsou prostě závody u nás a víceméně čekáš pomalu frontu na dobrý spot, na sandáty nebo něco tam, tak tam jako, hele, prostě nám za celou dobu v těch závodech se snad nestalo. Aby jsme přijeli na místo a nám tam někdo stál. Prostě, ne, jo, tam je fakt těch míst tolik, Mm -hmm. A je to tak velký, že prostě nestává se to, jako vidí, že ti třeba jsou v té oblasti, ale ne přímo na tom konkrétním spotu, prostě já nevím, mm -hmm. že tam je potopený nějaký shooter, hrázka nebo něco a zrovna by ti to někdo, tak to ne, ale jde o to, že prostě mezi těma místama jsou velký vzdálenosti, jo. Takže ty fakt jako potřebuješ ty přejezdy mm -hmm. jako obzvlášť jako mít rychlý. Mm -hmm. No takže to je ještě gigantičkejší jezero, než já jsem si teda představoval. Já jsem si právě říkal, jako to je takový, takže by tam jako ráno jste na nějaký startovní pozici, mm. tak někdo vystřelí a vy jedete všichni do stejné zátoky a tak se tam vytlačujete. Ne, ne, jako. ne, to třeba bývá jako na mistrovství světa, nebo na těch jako českých závodech to bývá, tam třeba na tom mistrovství světa, tam prostě ty... Mm, místa jsou jako menší, jo, kde se to chytá. Tak tam to třeba jako bejvá. Jo, že se tam fakt i jako No, pohádáte, jako třeba, já nevím, v Jihoafrické republice tam prostě přijeli dva týmy na to, a my si tam dávali z zlo, zlodě do lodě lokty. Jako, ne, ne. Jo, fakt, takže to, to jako, uhum. to bejvá, no, uhum. to bejvá. To a tady bejvá. to teda nehrozí, že to gigantický prostě, uhum. že... Hm, no a nicméně, ten závod má určitě nějaký pravidla a ty bys třeba mohl mířit do nějakého no nějaký konkrétní místo, kde kam chce někdo jiný, asi jsou nějaký povinný rozestupy, nebo jsou nějaký sektory, nebo jak to Jo, funguje. každý má gps uh -huh. a nesmíš být k lodi, zase se to liší různýma závodama, někde je to 50, někde 100, někde 200. Až takhle metrů. Uh -huh. uh -huh. A stává se, jako, že se třeba takhle jako přibližujete, nebo jo? A musíš povodit. Ale ne, jako, že bychom třeba se přibližovali jako že bys Víš co, on se tam chytá trošku jiným způsobem než u nás, že prostě ty zastavíš někde na nějaké hraně, tu si ochytáváš a tam se to tak jako úplně nechytá. Tam se většinou chytá prostě z pohybu nebo z driftu a spíš jako, že ty pošleš ten drift nějak a on ho pošle taky a vy se někde protnete, jo. Aha, Takže aha. takhle to jako spíš bývá jako ten kontakt. Uhum, uhum. A jaký máte člun? Má nějaký, jak, nějaký, super rychlý? Jsou tam jako rozdíly v tom třeba mezi Obrovský. Jim... Jo. Obro... Hele, my máme fakt jako loď, bych řekl, úplně jako super dobrou. My máme vlastně se 150 motorem nějaký 5,5 metru dlouhý člun, 2 metry široký, fakt jako nabušenou loď, prostě na český poměr je úplně jako, a jsme tam jako chudáci. Jo, tak já myslím, že mi řekneš, že máte jako nejlepší. Ne, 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 ne jednu z nejhorších. Nekyci. No, jako když ne nejhorších, tak prostě ať nežeru, tak ve středu prostě. Jako. Mm -hmm. Takže tam jsou asi Jako hod... na, tom, na tom, beru ten Predator Classic, jako, Jasně. tam by to opravdu přehlídka peněz, jako. Jo, takhle. A na tom uh, Predator Tour, tam jako tam ty lodě jsou, ba naopak, jako i třeba některý podstatně horší a tak, ale zase mm -hmm. víš co, tam jak chytáš to Big Fish, tak mm -hmm. vysloveně oni mají, když to přeženu, takovouhle o trošku větší loďku prostě s nějakou padesátkou motorem a oni tam fakt jako chytají pelagicky a ty prostě s tou velkou lodí na, s tím volantem na tu rybu nezajedeš. Takže oni prostě jedou a prostě najde si echolotem, zacouvá si nad ním, pustí to vysloveně na palici. Co, to znamená pelagicky? No, že jako chytáš prostě, nebo vertikálně prostě, jo, no. Jo, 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 je, že jsou ty ryby jako vysloveně ve sloupci, ale oni je chytají prostě na vertikálku, prostě jedou, mm -hmm. najdou tu rybu, pustí mm -hmm. to prostě vysloveně na palici, dvakrát klepne, nic, a hledá další rybu mm -hmm. aktivní. Takže tam samozřejmě s těma loďkama jsou jako podstatně... Jasně, chápu, chápu, chápu. Takže na tom VPCčku, jako že by někdo přijel s takovým nefukovacím člunem, jako to... to, vůbec. to vůbec. Hlavně tam ani jako tě nepustí. Nepustí. Ne, vůbec. ne, ne, jako nepustí, Pustí to moci pustí, jako kluci třeba, kluci, co pořádají King of the Lake, tak vlastně uh, Jirka Koláčku s, nevím, s Liškou, tak uh, vlastně ty tam jezdili do nedávna s nějakou úplně jako fakt jako malou lodí s nízkýma bortama a mm čtyřicítkou -hmm. motorem, tak je to při startu skoro utopě, A tam je to fakt jako nebezpečný, vlastně tam, tam ty chytáš prostě mezi, mezi panhlákama jako, jedoucím. Jo. No tam jako ty svysloveně chytáš, tam je vlastně ten hlavní přístav a vozej ty, ty kontejnery a to takže ty fakt jako chytáš jako, Aha. bych řekl jako v dost nebezpečné zóně. Hmm, zajímavý. Hele ono, na tom VPCčku tam je, je docela i jako zajímavá výhra, veď? No, ono na obou je zajímavá výhra. Jo, jo. Na tom je 18 000 euro cash na tom World Predator Classic a tady se vyhrává loď. Mm -hmm, mm -hmm. No a my teda, abychom se trošku jako posunuli těm, protože vy prostě z toho, co jsem pochopil, tak s Honzou Hubkou prostě v tomhle odvětví patříte vlastně ke světové špičce. To se asi nedá popřít, to tak je prostě. Vy jste loni dokonce byli na VPC druhý, mm -hmm. letos jste byli. Šestý, a ty no. jsi mi tady říkal před natáčením, kolik je vlastně týmu, když, když to řekne? 80. Bylo? 80, a vy jste byli šestý, hmm. a ty jsi tady nadával, že to byl obrovský neúspěch. No, obrovský sklamání to bylo. Sklamání. To, no. Takže... Fakt jako já jsem z toho ani nedával žádný příspěvek na, na, nějaký sociální se já jsem z toho byl fakt jako špatný. Fakt jako hodně špatný. Já jsem byl v loni špatný z toho druhého místa. A v, z jsem byl fakt jako moc špatný. Takže ty jsi asi dost také hmm. takový soutěžový typ. Než? No, soutěž, <laughs> typ jsem, ale spíš by to mrzelo. Jo. My jsme vlastně byli po první den druhý, druhý den jsme byli sedmý, v součtu nějaký třetí a na, vlastně na prvního nám chyběly asi tři umístění, což je jakoby v, v, tom, že v 80 lodích a v těch součtech je to fakt málo. Prostě to je mm -hmm. jedna ryba nebo prostě na to, aby si byl pár centimetrů. Jako. Oni jsme byli druhý o sedm centimetrů. Aha. Jo, jako ve třech dnech, tak ono se to jako zdá, ono to víš to co, ono, ti to pak přijde, že toto a fakt je ten, ten, ten jako ta, to, ten konec je úplně jako fakt jako naštouchaný, tam stačí jako jedna ryba, která ti spadne a mm -hmm. vezeš prostě domů loď za 2 miliony. A takže vlastně výhra ta loď a druhý místo by se bylo... Nic tady? v podstatě. Nekeci, až takhle rozestu. Mm, tam je ní, jako nechci říct úplně nic, ale prostě první místo je loď za 2 miliony, druhé místo je věci za 200 tisíc, třetí místo za 200 tisíc a čtvrté až je v podstatě nic, no nějaký průd. Takže letos štěstí, co jste s vámi vyhráli, je to není tajný? Hmm. Průd? každý. Nic, prostě, to tam fakt jako, to je jako v, hmm. na těch amerických závodech, prostě bereš hmm. první místo na zdar. Hmm. Hmm. Tak to pak chápu, že, že, že mrzí těch sedm centimetrů, to... ty vole, milionům, <laughs> to, jako to rozumím. Tak je no, prostě to tak je no. Hele a takže letos se ten třetí den jako nevyvedl? Ten se nevyvedl no, my jsme jako, ty ryby měli víceméně dobře jako naspotovan, nebo jak bych to řekl, dobře, měli jsme dobře natrénováno a Prostě ráno jsme přijeli, prostě boom, jedna ryba spadla, bum, druhá ryba spadla, bum, třetí, čtvrtá. A to jako zrovna u těch vokounů je hodně fatální. Prostě, od prostě těch tam nedostaneš, těch příležitostí. Mhm. Takže tě vlastně nás spadly čtyři ryby říkám, to je v prdeli, tak že pojedeme si prostě nachytat ten zbytek, prostě zase jsme na sandáty, bum, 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 pěti hodama, tři sandáti, jeli jsme na štiku, prvním hodem, bum, štika, devět pětek, jeli jsme zpátky na vokouny, no. Mm -hmm. A ty jsme chytali zbytek, ne, nějak jsme vyzevlili, vymodlili, prostě dva, Teď ještě na tom jednom místě prostě kopačka, on zdolával, dolával, říkám, jo, parádička, pěkný sandát ta pěkný vokoun, Boom, sandát. Prostě. Mm -hmm. Na tom ještě to prostě jako neví, jako že ty občas se mezi tím jako chytnou i jiné ryby, mm -hmm. ale většinou tak nebejvá. no a tak teď to zrovna bylo. No. Mm -hmm. Tak pak jsme ještě nějak jako chytali, chytali, chytali a vytáhli jsme jednu 35. a pak jsme vyzevlili ještě nějakou 22. takovou okolo nás v životě neviděl. Mm -hmm. A Pak jsme ještě nahul zase prostě na tom samém místě na nějakého derakupa, prostě jsem tam vy <laughs> na hůl prostě rybu, říkám, jo. No, aby tak jsem takovouhle plotici, já si <laughs> říkám, to snadné. ne. Jako za hubu, to celého toho deraku, a říkám, to, to není možný. <laughs> je? No, takže to, to byl ten den, se prostě posilal. No. Mm -hmm, so, mm, stane se to. Hele, a ještě mě hrozně zajímá, to jezero je teda gigantický, vy jste fakt jako tam rozprcí Oni všude? jsou hlavně, ještě abych, abych to upřesnil, oni jsou jejich jakoby v podstatě několik, jo, tam jsou, Aha. je tam Holandsdýp, Herringfried a Volkerak. Mm -hmm. A ty Holands Deep s tím Herringfriedem jsou jako Průjezn, ty voděluje jenom most. Mm -hmm. Ještě tam spoustu přítoků řek, který můžeš chytat. Já si myslím, že bys tam chytal dva roky v kuse to nemůžeš prochytat. Tu celou jako mm -hmm. to všechno prostě. Mm -hmm. No a ten Volkerak tam vlastně ten funguje jako na to, nebo aspoň jsem to tak pochopil, že funguje právě na vypouštění těchto těch velkých lodí. Takže vlastně a ten Holland's Deep navazuje na ten Volkerak a na ten mm -hmm. Herringfried a na tom Herringfriedu už vlastně tyhle ty velikánské lodě nejsou, zase sež tam omezený hodně jako rychlost má mm -hmm. a je takový celkově jako čistší, mm -hmm. ačkoliv je níž a vlastně ten Holland's Deep navazuje na ten Herringfried, kterým vypouští pak jakoby ty mm -hmm. obrovské lodě na to moře. Mm -hmm. No já se ptám proto, že vy se tam prostě jakoby rozprsklí a ten závod má samozřejmě nějaký pravidla. Mm -hmm. Jakým způsobem někdo může kontrolovat, jestli se ty pravidla dodržují, když ty logy jsou prostě v takové obrovské oblasti? oblasti? Hele, takže za prvý máš gps Jasně. To je minimálně, to je, že jo, takže ví, jestli chytáš nějakých zakázaných oblastech, nebo mm -hmm. jestli nechytáš nějakých přívozech prostě těch marín, že jo, aby si neomezoval ty, ty jachtaře. Uh -huh. A potom vlastně ty chytneš rybu, máš vlastně každý den, dostaneš nějaký A4 prostě vylepených kódů a máš kartičku a ty se vlastně musíš vyfotit s tou rybou, s tou kartičkou, s tím originálním kódem. To jsi, to jsi ty fotky vždycky v puse kartička no, ryba. No, vždycky uh -huh. musíš držet v pravé ruce hlavu, aby si měl vždycky stejný bok, aby si nemohl vyfotit rybu dvakrát. Je to rozumíš, krále, třeba kdyby si Pet no, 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 každý nějak, že no. jo, i ta ryba nějak, má nějaký na sobě skvrny nebo mm -hmm. něco, co, co je prostě jasný a pak to vyfotíš na metru zase s tou kartičkou. Mm -hmm. a... a samozřejmě letos se stalo nejspí, že opravdu při tom Predator Tour se nějakým způsobem podvádělo. Ale jako není to prostě prokazatelné. Prostě nejspíš ty ryby tam měl někdo uvázan. Ale to prostě na těch rybách poznáš, na těch fotkách. je To, to jako když vydáš kapra z vezírku, tak prostě to no vidíš, jasně, jo, jasně. jak vypadá. Nebo když vydáš, nebo když vytáhneš vokou, a prostě naježený, nasraný vokou. Prostě. Hmm, no a tam prostě bylo na nějakých fotkách jako znatelné, že ty ryby mají utlučen ploutve tak. Ale, ale jako na rovinu prostě. Hmm já vůbec nechápu, jestli to někdo dovolí. Jo. Třeba takový nějaký sponzorovaný posádky. Hmm. Jo, to, tohle z zrovna nebyla sponzorovaná posádka, protože to prostě, já si to vůbec nedokážu představit. Ten člověk je úplně ten, jako pokud jsi sponzorovaný nějaký, nějakých firm, tak od těch firm většinou dostaneš tolik, že to prostě nemáš ani jako zapotřebí, nebo mm -hmm. jako vůbec by mi to ani nenapadlo prostě, mm -hmm. no, protože ne reprezentuješ sebe, ale reprezentuješ tu firmu, což no, by byl jako fakt jako velký za mě problém. No já jsem se právě přesně, mi to napadlo, že na tom VPCčku logi za 2 miliony, to už je velký lákadlo a mm -hmm. lidi jsou různý a přesně jsem si říkal, jako převážeš si logi po, jo, pod loď, prostě nějaký vezírek nebo něco. No ty tam, tam probíháš si každý den kontrola. Jo, jo, jo. Jo, navíc nesmíš vystoupit z lodě a teda, jako ono to jako udělat asi není vůbec jednoduchý, ne, navíc nevím. jako prostě nevím, jak to prostě udělali, ale evidentně asi prostě měli někde někde připíchnutý nějaký vezírek s nějakýma rybama, roxorem, nevím no, jako něco takového se nám prostě odehrálo. Hustý, to je fakt hustý. No, ok, uh, poslední, co mě ještě napadá k tomu letošnímu VPC, kde se teda byli šestý, uh, lidi to mají strašně rádi, můžeš nám třeba prozradit nějaký třeba konkrétní nástroj, který fungoval na Tak na co tam chytáte škíky třeba, víš, jako jestli Hele, no, tak to není víceméně žádný tajemství, na co se tam chytá, že jo. vlastně těch videí z tohohle, z toho vlastně z těch oblastí je tisíce a tisíce a tisíce, tak uh, tam všichni chytáme na to samý, prostě jo. tam se chytá guma, že jo, se chytají klasicky nějaký desítkový gumy s desítkovou hlavou až dvacítkový, třeba... z, d, já nevím, deset až dvacet, deset až patnáct guma, na tom nějaká hlavička deset až, bacet prostě, mm, mm, že klasika, ten se chytá stejně jako u nás. Na Vokouna to je víceméně nějaký chatbait, nějaký derakup, občas nějaká gumička, nějaký oblérek, no. mm, mm, což je třeba překvap, co, co třeba mi jako dost mrzí, že tam jako třeba neberou ty ryby z hladiny. Vlastně. Ne na ne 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 na popa prostě ty ryby tam nejdou no a přitom by se to tam fakt jako nabízí ono jsou traviny nebo jako nechytá se, já jsem na to sat ani pořádně nechytal, bez se prostě jako to jí, mm -hmm. tak se tam na to nechytá no a štiku chytáš prostě na nějakou veverku, prostě gumu, velký věc. A fakt jako velký věc. velký věc, prostě, velký no. fakt se jako prostě nestydíš. Takže jo. máš i expertů, že jo, můžeš prostě používat no, různý proty a tak. Hm. OK, ještě úplně poslední věc, jaká byla největší ryba letos? Tréninková nebo? tak v závodní. Nevíš? Jako na tom VPCčku nebo Predator Tour ještě. Kolik to shrnil dohromady? Já nevím, nějaká 110 třeba. 110 ještě A u lodě ryba třeba 125. 125. jako faktová ryba, úplně to jsem v životě neviděl. Fakt? Jo, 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 jo. No, ok, pak mi opustit tyhle závody. A pojďme se posunout ještě vlastně, dá se říct, vlastně k větším úspěchům. Ty jsi totiž reprezentant, ty s Honzou Hubkou vlastně tvoříš posádku české reprezentace právě v téhle disciplíně v přívlači z logi. Já se ti přiznám, je to možná ostuda, ale já jako vláčker jsem ani nevěděl, že existuje reprezentace v přívlači z logi. Já jsem prostě myslel, že je reprezentace v přívlači. Mm -hmm. A nevěděl jsem, že tohle je. No, ono to jako úplně není tak jako stará... Není, disciplína, věk. jako je třeba prostě moucha, jo, ta je úplně a plavaná, tyhle, sty, takže ono to není úplně starý. Jako není to, zase to není úplná novinka, ale myslím Jasně. si, že že to ani nevím, ale třeba deset let to může být věk. starý. Ty jsi mi vlastně psal, že jsi začal reprezentovat nebo závodit v roce 2017, věk. Jak jsi se dostal do reprezentace, jak to celý vlastně začalo? Leto to začalo, uh, to jednoduše, prostě nějakým způsobem jsem se, já to taky nevěděl, že jsou v tomhle závodě, já v vody jak živo chytám z lodě, prostě tyhle ty hluboký údolní nádrže mm -hmm. a tak, takže jsem, někde jsem se rozvěděl o nějakých závodech, myslím si, že to byl King of the Lake na ještě tenkrát Hracholuskách a nějak jsem se tam, si se tam nepřihlásím, tak jsem se tam, že se tam přihlásím a hledal jsem vlastně parťáka, no a furt jsem tak jako špekuloval, špekuloval, nebo přemýšlel, komu říct, měl jsem okolo sebe jako spoustu lidí a volal jsem jednou kámošovi, Kajo uh, Kajovi a on říká, vem si kapraře. <laughs> Jim to ukážete. Tak jsem si vzal kapraře. <laughs> tak jsem si říkal tak jo. No a přišli jsme nějaký ty první závody, no ty, ty, tam samozřejmě dva pankáči, nic jsme nečetli, všechno Prdeli máme. Nastoupili jsme do závodu hned první, první den. Dostali jsme nějakou diskvalifikaci minus 30 bodů. Co jsme odevzdali bodák a to. Za ale nakonec jste jako někde. Nebude vzali bodák. Je takhle, že jste nevůli... Vůbec my jsme přijeli a šli jsme na pivko a <laughs> přišli ale jste bodák minus 30 bodů. A jako <laughs> minus 30 bodů je minus 30 cm, což je docela dost. Jako... Že jsme byli, já nevím, 45. první den a druhý den jsme udělali nějaký dobrý výsledek. A my jsme tam skončili jako osmý, jako, no. mm -hmm. jako prostě tak, říkali, hele, tak to asi půjde. To byl první rok, to jsme to, a řekli jsme, hele, musíte to udělat jináč, prostě. A přidali jsme se na ty závody vlastně všechny, co byly. A jezdili jsme na je trénovat. V té době to prostě nikdo nedělal, že jezdili trénovat nebo výjimečně. Prostě tam fakt to, to ta konkurence nebyla téměř žádná v těch Čechách. Teď už se to mm -hmm. jako hodně změnilo, všichni už jako jezdí trénovat a to. Navíc jsme to dělali fakt dobře, my jsme jezdili na ty, na ty, na ty přehrady, trénovali jsme tam jako hodně, navíc prostě, že bez, bez háčku, že se trénuje dost často. Aha. Takže ty prostě dostaneš kopačku v té rybě výš a ona ti druhý den zabere znova, že? To jsem nevěděl, to je zajímavé. No. Aby si ji nepopíchala, aby tam Spřesně byla půl, tak, tako, Přesně tak, přesně tak. Takže my jsme to fakt jako ten první ročník závodní, jsme to měli fakt jako najetý, jako, hele, my jsme odevzávali třeba podíjak na mistrovství republiky a my jsme měli, já nevím, 40 ryb třeba. Jako. Mm -hmm. Tak to je mozec. 40 ryb a druhý měl třeba 12 <laughs> jako tak to <laughs> my jsme to fakt jako měli na takže my jsme vlastně ten rok další my jsme všechno jako vyhráli a Honzovi bylo nabídnutý že pojede už vlastně ta, ta reprezentace se dělá rok dopředu mm -hmm. jo a tam bylo jasně dan že tam jede nějakých šest týmů teda šest lidí, z toho vlastně tři týmy, dva a dva chyta, jeden je náhradní. Takže Honzovi bylo nabídnutý, jestli tam nechce jet, dělat jako tři, šestýho, prostě náhra, jako šestého náhra. náhradníka. Náhra. Honza řekl, že v žádném případě ve země nejde, takže, že teda asi nepojedem a nějak se, nevím, jak se to udělalo, nebo něco se tam stalo, nevím, jestli se, ani prostě pořádně nevím. Náhra tak jsme tam jeli jako náhradníci vlastně do Anglie. V Anglii jsme nějak tu vodu jako pochopili asi víc, takže nás vlastně trenér nasadil už jako do té hlavní reprezent, do, tý, do těch hlavních posádek. No a tam jsme první den dělali osmičku, druhý den jsme dělali, myslím, dvojku, trojku. Celkově to bylo vlastně na mistry světa v jednotlivcích a kluci koudelku tam dělali takový nějaký taky kolem 8. 10. celkově to bylo jako bylo stříbro, stříbro pro stát. Hmm, to je masakr. To znamená, ještě já bych to jenom vlastně schrnul, tak to bylo v roce 2018, mistrovství světa v Anglii a vy s Honzou jste vlastně jako v jednotlivcích, jako vlastně Přesně posádce byli úplně nejlepší. Přesně to, je, ne. to je masakr. Jak na to vzpomínáš? Jak to šlo? Hele ta Anglie zase no, tam jako bylo strašně uh, extrémní počasí, protože to se chytlo nějakým nějaký bylo to na rovině a prostě fakt tam fučelo úplně hrozně. Jsem, jsem četl. – A tam fakt jako lítala, já nevím, každá třetí vlna do lodě. A... Až takhle. Až takhle, no. Až, až jako jsem na Honzu přičel, že tam ji nechcí. Pak jako, <laughs> jako, že já jako ps, moc jako strach nemám, zrovna na vodě, že mám malý put sebe záchovy. A tam jsem teda jako. Tam jsem jako čuměl. No. To nebylo nějaký jezírko, že bys doplaval jako. <laughs> to ono je malý, ono bylo jo? malý, malý jo? bylo. Malý bylo a vlastně to bylo při tréninku a ten první den byl tak jako fakt, jako fuck, jako fučo odporně. Mm -hmm. A tam jak vlastně přes celou tu nádrž vede trubka, jo, a to není trubka jako, nevím, jako máš představu, jo. Myslím. Ale to byla trubka kotadle jako místnost a prostě na tom a vlastně celá ta trubka byla přichytaná prostě takovýma jako velkýma betonovejma zase kvádrama a na tom prostě ty ryby seděly. Aha. No ale ta vedla samozřejmě od takového komínu, který byl uprostřed a ke břehu jako k hrázi. Takže tam se prostě nedal chytat, Aha. ale my tam chytali. <laughs> Takže to bylo, jako, to bylo jako hlavní důvod, proč jsme to asi jako tenkrát vyhráli, protože jsme měli prostě koule na to tam hejt, no. – Aha, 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 aha. Samozřejmě Pen... předpokládám, promiň, e echoloty samozřejmě to je asi základ, že u tom chytání to… – No, zpátanej... ale nesmíš chytat vertikálku. Třeba na rozdíl od jako závodů v tom Holandsku, ty nesmíš chytat vertikálku. Ty nesmíš mít nějakou dobu pod sebou pověšenou nástrobu, třeba díle jak dvě vteřiny. Mm -hmm. Jo, Co to což je, je docela dobrý, což je docela dobrý, ta vertikálka je fakt jako strašně účinná. Jo. No jasně, no, ty si s kým hraješ, že je prostě. No prostě na tu nejdeš, podrží se a, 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 jako takže ta, to ta je samozřejmě jako bez debat a nesmíš používat peřový nástroj, no, z peří. Takže ani na popojovej nesmíš mít prostě. Vlastně... Nevíš, jaký to má důvod? Nevím. Nevíš. Hm? To je zajímavý. No já jsem právě četl, že v té Anglii to bylo nějaký dramatický, že nějaký Estonci nebo tyši tam byli ještě třetí den první a pak nějak skončili sedmi, že tam právě bylo hrozný počasí. No tam bylo hrozný počasí a oni tyhle z ty Estonci chytali štiky. Uh, a fakt jako na ty štiky byly jako hodně, hodně, hodně dobrý. A suverénně první den jako to rozbili. Jo, ale druhý den oni už jako na tej, vlastně na tom mole, tak ten majitel toho mola říkal, kdo chytal štiky, tak dneska jako je chytat určitě nebude. Takže my jsme chytali jak první den, tak druhý den sandáty a na těch jsme to udělali prostě na tomhle, svom, na té trubce a na tom jsme to prostě celý odchytali. No. Mm -hmm. Hele a jakým systémem se teda boduje tyhle ty mistrovství světa? Je to taky tam nějaký full house nebo tady je to jak? Tady se chytají ryby, ale zase je to udělan za mě líp než prostě na těchto vlastně v závodech z, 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 břehu, protože za mě jako přívlač symbolizuje to, že máš chytat velkou rybu cíleně. Ano. Jo, a takže ty máš tu rybu na druhou. Takže to znamená, že když chytneš vokou na 20, tak Však. máš 400 bodů. Mm -hmm. A když chytneš vokou od sandáta 60, tak máš 3600 bodů. Takže ti nepotřebuješ na to, aby si dohnal ho tři vokouny, ale potřebuješ jich 9. Takže prostě tě to nutí k tomu chytat velký ryby. Uh -huh, uh -huh. Hele a máte tam taky, že třeba štika je za jiný body? Ne, ne. prostě ryby. Na Když chceš, tak chytáš. Prostě tak na, no, na máš tam druh? jako, samozřejmě máš tam, já nevím, musí to být dravá ryba. Jestli jo, je. nesmí to být nějaký oukle, kapři, nebo něco, něco takového, musí to být za hlavovou část. A teda, teda, je to většinou, to je prostě standard, štika v okou, standard bolen, sumec, tloušť. Nepočují se v, už ani lososovitý ryby. Uhum, uhum. No takže vy jste v té Anglii vyhráli, což teda na ten první závod asi docela brutální úspěch, ne? Tam asi ale předpokládám nějaká cena, tam asi Ní, je, to je to to je, to je prostě čau, seš dobrý, ne? <laughs> no a, to je to prestižní závod prostě. No jasně, jasně, to chápu. No a to vás vlastně dostalo do té světové elity, druhý rok jste jeli do jeho Afrikské republiky. A to mi prosím ti řekni, co? Co to bylo za vodově v Africké republice? To bylo nevěř Taky nevěř... nějaká jako údolní nádrž prostě. Mm -hmm. Nebo nádrž prostě. A tam se chytal nějaký druhý telápí. Pak se tam chytali dva nebo tři druhy nějakých sumečků. Z toho jeden byl jedovatý. <laughs> Na tom jsme to mimochodem vyhráli. Um, <laughs> Black Bass. Aha, aha, aha. No já jsem se chtěl právě zeptat, víš, že jakoby... V té Anglii to byly ryby, který znáš, který prostě chytáš celý život hmm. a tady si najednou přijel a chytali jste ryby, který jste asi nikdy nevěděli, možná nikdy nevím, jestli jste tam nikdy byl, asi neviděli a asi přece tam jakoby ty státy, který třeba tyhle ryby znají, musí mít ohromnou výhodu a vy jste zase tam prostě udělali mistry světa. Hele, to je několik zase, tam je vždycky takový jako štěstí, no. Tam za prvým uh, už uh, ty co s náma jezdí, vlastně ta doprovod, ten doprovod té reprezentace, jako je trenér, kubičů a td. Tak ty prostě měli nějaký navázaný vztah prostě s těma jeho Afričanama už jako z těch předešlých mistrovství. Mm -hmm. Takže se nějak napsalo tomu Sampimu, ten nám podal nějaké informace základní, vlastně na co se bude chytat, jak se bude chytat, kde se bude chytat, co bychom si vlastně na to měli vzít. Takže to jsme měli prvotně, tyhle ty informace jsme měli. Mm -hmm. Jo, A potom vlastně jsme trénovali jeden den s tím sampem, což ten nám podal vlastně, všech, ten byl v té reprezentaci dlouhý, dlouhý leta. Takže ten nám ty informace jako dal vynikající. A vlastně nám řekl první den jsme chytali nějaký potopený strom, prostě úplně jako fakt jako moc zvonil, asi lidí nevědělo, tak jsme na, tým, na tom stylu stáli asi tři lodě, takže na tom jsme odchytali, vlastně celý den jsme odchytali z jednoho místa a tam jsme chytali Black jsme jich chytli třeba jedenáct, něco takového. Mm -hmm. Asi čtyři nám spadli, vyskákali mm -hmm. vlastně. Takže to jsme dělali taky nějaký, se jsme dělali nějakou sedmičku, asi něco takového. No a kluci, těch míst tam bylo fakt jako zmálo, jo. A ty Kluci Koudelku vlastně první den startovali druhý a druhý den první, most otáčí. A ty jeli na místo, který měli z tréninku, taky to jim nějak nefungovalo nebo tam nechytli snad nic, tak nějak se trápili. A jeli nějak, říkal, že prostě jeli a najednou viděli nějaký hynu, obrovský hino na jecholotu. No začali to odchytávat a vytahli jedno od toho sumce. Zahodili ho, druhýho sumce, zahodili ho. A ten rozhodčí mu říká, oni možná jsou bodovan, počkejte, já to vyzjistím, protože to nikdo nechytal, oni tam prostě zavedli nějaký ozunce, Že ho nikdo nechytal, nikdo Aha. o něm nevěděl, Aha. nebo věděli, ale prostě vzhledem k tomu, že je jedovatý, nejí se, není to nějak jako ryba, která by tě zajímala, jako no. když na to nemůžeš pořádně ani sát, že jo. Ale dali ho tam. On no, říká, jo, ale ten byl bodovaný od 25. Tak boom a narochali jako fakt mrak. Ty chytla, nevím, 18, nebo něco kilo. Mm -hmm. Tak jo, takže ty udělali taky super výsledek, takže jsme udělali dva vlastně super výsledky ten den. Byli jsme, já nevím, třeba nějaký druhý, třetí asi, myslím, třetí asi. No a druhý den do toho závodu jsme nastoupili jasně prostě s tím, že... Uh, Jeden na slunce. <laughs> Že jdete na gimbal. No, a to na... bylo prostě oni. Ještě, ještě se chytali tak jako zvláštně. No. My jsme to prostě hodili prostě do neznáma. Jenom <laughs> do té oblasti, kde bylo, to byla taková zátoka. No, no. A tam to prostě jenom propadali, my jsme to chytali na nějaký prostě triliny od, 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 já nevím, někdo chytal prostě v, od Ilexu, někdo chytal od a prostě to prostě, jenom prostě propadalo a v tomto prostě střelovaly ty ryby. Mm -hmm. a, a, my jsme to, já nevím, my jsme jich chytli 50 ten den, každý. Jako jak kluci, tak my. Takže tu... tímhle způsobem na jedovatý sumce jste vyhráli mistrovství světa? No, a vlastně šli po těch no, a tak, oni jste... šli, po, či, oni šli a nešli, jo, protože hele, my už jsme tušili, že nás budou ty týmy sledovat, protože jsme udělali dva dobrý výsledky. A teď, jo, hlavně těch, jako to, to ještě nám svítí číslo 18, prostě ryb a všichni mají jako 5 a 10 a takový, prostě tak je to zvláštní. Takže byl nějaký předpoklad, že nás jako ty ostatní týmy budou sledovat. Tak my jsme se ještě převlíkali na startu. Obrázné... Aby <laughs> ty si děláš první. Fakt, no, my jsme si pře, vlastně my jsme nastoupili v našich dresech a tam všichni dostali dresy, ne? Všichni stejný, prostě dostali prostě od Kolumbie nějaký dres. A my jsme všichni nastoupili v těch našich. Vlezli jsme do lodě na ten start a jsme se všichni rychle převlítli a vypálili jsme do té do tý oblasti. Ne? No a byli jsme tam sami samozřejmě, proto nikdo jako fakt jako o tom nevěděl. A oni a tam nebyl signál, to byl další věc, super. A jeli kolem ty, ne, nějaký Rumuní myslím, že nás viděli, jak tam prostě kosíme ty ryby jednu za druhou. Tak tam zastavili, začali samozřejmě kosit taky a jeli kolem rozhočí. A on na ně zavolal, ať sem jedou, že už nemá papír, že prostě už to nemá kam psát ty ryby. Na tom, na tom mistrovství světa to funguje jináč, ne jako, jak jsem říkal, popisalo se... to VPCčko tam ty musíš mít ještě rozhodčího, kterýho si losuješ mezi těma dalšíma loďma, takže aha, ty si vylosuješ rozhodčího, mm -hmm. jo, což je… – A on je s tebou v lodi, nebo? – jo, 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 a ten ti zapisuje měří každou rybu. Mm -hmm, mm -hmm. Jo, ty si prostě cyklou mezi těma no, těma. No, no. A říká, ale já už nemám papír. Oni, jo, to snad ne. Tak jim ho dál. No, ale tento ten to propálil, samozřejmě dál, což bylo jako už jako… Bylo mimo jako... No, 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 to by neměl. Jasný. To by neměl, ale ty Rumuni nemohli zavolat tím, jako rozumíš, tím kolegům, no, jasný. aby je prostě udělali ten výsledek oba. Takže... Nebyl signál. Nebyl signál, ale stejně normálně. Na konci, tam kolem nás stálo možná 20 lodí prostě. Jo. No bylo úplně jo. Nebo všude byly lodě, všude. Jo. A tam, tam, nejsou nějaký rozestupy, taky určitě pade, jsou. Tak? Pade, tam je mě to není mocno. pade a ta oblast byla relativně velká, to hejno se jako pomalu přesouvalo a, Aha. a to no. A z, k tomu <laughs> jako proč ty jeho ten výsledek neudělali, je relativně jednoduché, oni by ho udělali samozřejmě, ale oni měli tu strategii postavenou na sumcích, na tom, to oni nám vysloveně Taky říkal, že nejlepší bude chytat sumce. Ne, jako jsou u nás, ale jsou to takový, ty, jak vidíš na těch videích, jak tam lejou tu kolu do těch tichalézů. No, ty, no, no. Tyhle z ty baží, takový, ty baží ní, takový no. Ty jasný, no, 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 no. a on tě sedí na tém bahně a živí se ptákem, který na něj šlápne. Nekec. Takže on ti vždycky střelí toho ptáka. Takže ty si prostě chytal jako vochlupen jiggy a viděl si, je. To byla relativně čistá přehrada a jel si prostě na příďák, potom po té mělké pláži a viděl si ho fouknul jsme tam tadyhle z toho ochlupa cenho. No, jasný, jasný. a on tě ho střelo. A ty ryby jako mají třeba metr, jo. No, mají, nebo jako dost často jasný. mají třeba 60 a nebo něco takového. A to už ale tím to přibývá. Prostě, když než sumce metr, tak to je 10 tisíc bodů a to mm -hmm, prostě mm -hmm. jako na nějakých blackbasích, který chytáš kolem 35, když se ti hodně povede, jak má 45, nebo tam měli. Já vím, že kluci koudelku chytli při tréninku nějakou 55, jo, ale to fakt se nechytali takový ryby. Mm -hmm. No a, a ale ono zachcelo a začal foukat vítr a v mm -hmm. tu chvilku seš slepej. Oni neviděli vůbec. Mm -hmm. Takže oni jako chtěli vlastně chytat trochu ryby na souši, tak to je hustý vlastně. Oni jsou v podstatě na souši, ne? No na ne souši jako nejsou, ne, ale jako fakt jsou, fakt jsou jako jo, no jako v hodně mělké vodě to je hrozně zvláštní jako taktika na takhle obrovský vogě, jest jako chytat na pláž, no? A nevyšlo jim to. Nevyšlo, no. Hmm. No hele, Kubo, a... Uh, letos... No nevyšlo, byli pátý, jako, což není jako jo, jo, jo špatný, jasný, jasný. My se tam vlastně jeli i s Fiedrákama, to bylo nějak spojená akce. To byla jako, oni tomu říkali, že to je olympiáda. tam byli vlastně fídraři. – a já nevím. Takže i Marky Janečka, který byl Byly tam Blackbassy, byl, tak závody, mistrovství světa, Tyjo, bylo tam to hodně, no. Jo, počkej, to bylo na stejný vogě, ty fídraři, nebo... Ne, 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 prostě ten ceremoniál hlavní byl v podstatě tam a jako dohromady a ten mm -hmm. koncový ceremoniál byl tam, ale každý pak jel na nějaký svý jezer, prostě v mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm, Africké republice. Mm -hmm. No hele, a já jsem zjistil, že letos je mistrovství světa v přívlači z logí v České republice. Přesně na tak. Přesně a tak. dokonce už hodně brzy, vík, někdy začátkem září, to tak? Za pár vlastně. Nebo ne, co? Koncem. Koncem, koncem září, a i tak. A ne, <laughs> Hele, já myslím, že někdy v půlce Myslím možná, si, že ne, nebo... ne, ne, myslím si, jo? že to je... Myslím si, že to je snad první týden v říjnu, že to je týden nebo 14 dní po King of the Lake. Je pravda, že to je před kým, to jsem koukal, ano. ano. No a ten myslím si, že je někdy a třetí týden v září. No a já jsem taky zjistil, že to mělo být v Polsku, Český rybářský svaz to nějak zachránil, aby to vůbec bylo a hodili to právě na slapy. Cítíš jako tím, že je to vaše domácí voda, jako trošku tlak, že na vás bude, víš, jakože na jednu stranu to je výhoda a na druhou stranu možná všichni předpokládají, že to vyhrajete. Ale ten domácí tým je vždycky prostě, no, to je vždycky prostě problém, no. Jako většinou prostě ty domácí týmy jako nedopadají úplně dobře. Fakt? Hmm, prostě, jak, no, nevím, no, je to tak prostě. A čím myslíš, pravda? že to je? že jsou prostě zaslepen nějakou jasnou strategií, jako jo, prostě jasný, byli tady jeho tím, že prostě jo, hej, odchytáme to na, jo, na, na sluncí. to, to tu známe. Jasný, to tady jasný. známe, tak to. Nebo ale ne... ve finále se můžou, já nevím, můžou sem přijet z Poláci a odchytat to tady na bolenech, kterých je tam pár, ale jsou obrovský a Poláci je umí chytat, Maďaři je umí chytat. Mm -hmm. Jo, my budeme chytat, já nevím, vokouny a prostě schoříme na nich, no. Uhum, uhum. Je pravda, že ono je možná výhoda na tu vodu, jako umět pohlížet, jako když ji vidíš poprvé, že když člověk, jakoby, přesně, přesně tak. jakoby, hm, hm. A pojedete tam trénovat taky, nebo? Určitě. Znáš slapy, jezdíte tam, nebo? Hele, slapy docela znám, nebo relativně, pes samozřejmě se tam chytá King of the Lake, a... Mm, Jezdím tam, mám to prostě, že jo, moje domovská voda je Orlík, a je to dost tomu podobné, tak ty, doufám si říct, že Slapy trošku znám. Hmm, a trénovat hmm. tam samozřejmě pojedu hodně, jak hmm. Kolik tam bude týmů vlastně, nebo zemí respektive? – Já ani nevím, Nevíc. protože to je tak, byl tak rychlej přesun a tolikrát se to měnilo, Aha. že jo, vlastně to už mělo být v Polsku 2020, 2021, teď máš rok 2022. Zase to zrušili, nejdřív kvůli covidu. Po třetí to zrušili, zase, že to je nějak blízko, bylo ruské kvůli nějaké mobilizaci, aha, takže aha, nevím, aha. že to tam nemusí být úplně mm -hmm. nějak bezpečné. Takže takže to víceméně zrušili kvůli tomuhle. No? Já jsem se chtěl právě zeptat, uh, když jsem to hledal, tak jsem koukal jako 2019 JAR, a od té doby nic, jak to bylo kvůli COVIDu, teda všechno zrušené, ty závody, nebo bylo hmm, něco Něco hele, něco proběhlo. 2021 těch závodů nějaký si myslím, že proběhly. Ta... Ale ne mistrovství světových, to nebylo. Nebo bylo? ne? Je, jako my ne. My ne, my ne ale mm. nevím, myslím si, my si, že nějaký feedraři, plavačkáři a tyhle si, myslím si, že něco mm. měli, mm. ale nechci kecat, Jasný. nejsem si tím my úplně jistý. Vás, my, my jsme neměli to, nic. Jste neměli. My jsme měli jenom ten vlastně 2020, nebylo vůbec nic. No, no. A 2021 byly ty závody víceméně všechny, mm. byly jak, ten, jak ty český tak v tom Holandsku to proběhlo. Tam jste byli druhý, to už to už víme. Uh, ok, Kubo, to je asi ode mě všechno tak nějak ze závodu. Uh, pojďme se přesunout k tobě jako k rybářovi. Jo? Mm. Klasická obligátní otázka tady, jak dlouho chytáš a uh, jakým metodám se věnuješ, kdy jsi začal? Když jsem začal, začal jsem vlastně úplně od útlýho dětství, což znamená, že jsem uměl dřív navázat háček, než si zavázat kaníčku bo, takže fakt je tam nevím, od nuly prostě. Jo, fakt jako od Vedle mě k tomu nějakým způsobem bráchové rodiče a ani jsem to nikdy nějak jako nepřerušil při pubertě, při ničem takovémhle chytám vlastně ty celý život. Takže víceméně chytám furt, chytal jsem vždycky doufám, že vždycky budu. Jo, jo, jo. No a já jsem to vlastně říkal na začátku, ty jsi vláčkař z lodi a taky muškař. Věnuješ se ještě ničemu dalšímu, nebo ne. jenom, jenom čísky Samozřejmě takhle? prošel jsem si nějakýma technikama, jako každý, prostě, no, nějaký bobkaření prostě s krmítkem, nějaký feedřík, nějaká plavaná pod jezem. Jasně. Chvilku Jaský. jsem Jaský. jako trošku víc sumcařil, dejme tomu, taky prostě i kuličku z bojlízu jsem si tam párkrát hodil, ale v podstatě v podstatě jenom muškařem a vláčím. Mm -hmm. spíš už jako hlavně muškařem. Hlavně muškaři, k tomu se taky samozřejmě dostaneme. A co se týče vláčky, je to jenom z nebo si dojde jo. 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 Prostě a to ze břehu, to jako nebaví. Nebaví. Prostě neumím to chytat, <há> <há> fakt jako strašně se trápím z toho břehu, trhám, úplně to ne, úplně to, mám um, úplně nenávist. <há> úplně, prostě jsem z toho úplně totálně vyřízený takže prostě ze břehu, já když jdu chytat ze břehu, tak vždycky šám po šáku, Vždycky prostě. Já ty jsi mě vlastně úplně zabil tady před natáčením, ty si říkal, já nemám ani českou po povolenku. No, letos, reprezentant. letos nějak nemám, no. Neměl jsem na to čas. My jsme vlastně, čas. nebyl čas. já jsem v únoru odletěl na 14 dní na Maledivy. Přijel jsem, v březnu jsem odjel vlastně na tři měsíce do Norska, pak jsem přijel, jel jsem na 14 dní do Holandska, byl jsem týden doma, zase na 14 dní do Holandska, pak jsem přijel, letěl jsem zase na měsíc do Norska, takže já jsem v podstatě letos v Čechách nebyl. Mm, takže ty si vlastně ani nemáš důvod. Ani ale... nemám důvod, a teď si jako koupím, ale nemám důvod. Jsi mým, říkal, už slapům musíš, že jo? A teď jsem koukal, taky máš dcerku malou, koukal jsem nějaký fotky pěkný, máš na zádech, chytáš pěkně s mužákem, jo, jo, jo. takže jí k tomu vedeš? Vedu jí k tomu, no vedu, no, no jak můžeš vidíš, dítě, jo? dítě, vést, no, jasně, dítě vést, prostě, když bude chtít chytat, bude chytat, když nebude chtít chytat, nebude, no. My chytáme oba, takže... Jo? Takže to, no. Ženou chytáš? Mm -hmm. A co chytá žena? Žena je muškaří. Muškaří, muškaří, aha, hustý. Já jsme zrovna tady jako rozebírali, jestli bychom chtěli partnerku, co chytá, jako víš, protože každý vypadá, jako chce vypadnout z domu a vyjedete spolu. Ale Hele, jezdíme dost často spolu, já samozřejmě jsem nadšený z toho, že chytá, samozřejmě já v tom vidím jenom výhodu. Prostě. Jo, jo, no, mhm. no, ne, neřešíš dovolenou, že padeš do Chorvatska, ale to je pravda. jedeš prostě, nevím, chceme jít za příští týden do Dánska, no. Tak prostě víš, že ty dovol, dovoleným, má proto pochopení, co, chápe to, že nemá smysl si kupovat prout za pa, tři stovky, jo, a teda, a teda, a teda. Jo, to Samozřejmě, je pravda, za, jo, to je výhoda. Když přijde prostě prut za bůra, jo, ty to potřebuješ, to je jasný, to to zná. Ne, tak sama ho potřebuje, no tak jako, <laughs> je to tak, je... tak, jo, chápe to prostě, jo, prostě ženská... Ž ženská, která nechytá ryby, nepochopí, že prostě potřebuješ mít prd za 8 a ty zase nepochopíš, že potřebuješ mít kabelku za 8. Mm. Jo. Takže je mm. vlastně to tak je. Nebo mm. ty si koupíš prut za a musíš jí koupit kabelku za 8. <laughs> jo, takže prostě tak radši vezmeš ty peníze a koupíš jí taky ten prut. Taky ten prut. tak to je hustý. jo, co? takže já v tom vidím, jako za mě v tom vidím výhodu prostě, jo. Takže já musím jako ženě, hm, jako říct, že si nechci začít. <laughs> hele, já teď výhledám jenom... Mnou... Zase ti plení krabičky, jako, víš co, každá mince má dvě strany, nebo je řekne, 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 hele, jdu na ryby já, jo. <laughs> takže prostě já nevím, přijeli za mnou kamarádi do Norska, Půjde na lososy, no, tak jeden den šel se mnou, jsem šel já, jeden den šla holka, no, takže prostě vlastně se musíš prostě tak bych šel dva dny já, no. Takže každá mince má dvě strany, za mě já v tom vidím výhodu. Super. Hele, já to udělám jenom takovou krátkou malou odbočku, já jsem to úplně zapomněl říct, Kuba byl tak strašně skvělý, že nám přinesl jednu super věc do soutěže a klasicky se všechno dozvíte pod videem, na YouTube. To jsem jenom odbočil a teď zpátky k tobě. Hele, ty teda vlátíš mužka říct, co je víc. Co, jako dokážeš to říct? Co mi víc baví? Hmm, Momentálně určitě moucha. Moucha. Hmm. Královská disciplína. Prostě. Královská disciplína. A... jak dělat věci složitěji. Prostě, no. To říkal Martin to jsem to no, tady. Mimochodem. To tak je, to tak je. Prostě, no. jak, jak, jak jsi říkal, jak dělat jednoduché věci složitě. Mm. Když se vláčák a já si přesně, prostě jak idiot tam. Přesně <laughs> no. tak, jako s tím vláčákem se nejrychlejší, přesnější, dál, dál hodíš. I to ve finále líp prezentuješ, jako ta, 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 moucha je prostě, prostě fakt, jak to udělat složitě. A Když prostě... se nebudeme vysloveně bavit o suchej mouše, kterou jako nějak jinak neodprezentuješ, než prostě tím, že tam dopravíš tu suchou no, mouchu zině. prostě na tu hladinu, tak asi všechno v ostatní děláš zbytečně složitě, no. – A proč to děláš teda? – Já nevím, pro to dělo. baví. <laughs> okay. já, nevím, paní, já si s tím vláčákem už jsem strávil tolik hodin, že prostě už... Hmm. to. Nechci říct, že nebaví, určitě baví mi to, mám tomu samozřejmě moc rád, ale... Dneska si si vezmu radši mušák a jdu radši s mušákem, no. Uh -huh, uh -huh. Já jsem si chtěl zeptat, jestli chytáš tedy v Čechách, tak vzhledem k tomu, že povolenku tak nemáš, tak teď ne, ale jinak jako... Chytám v Čechách, no. Chytáš, chytám. Mouchu? Chytám obojí, že bych tak 50 na 50. Uh -huh, uh -huh. Já spíš jako když někam jedu na dovolenou, když byl počítat Holandsko, prostě z Maledivy nevím, těch zemí je spousty, tak jedu, tak v podstatě balím jenom mušáky. Jenom mušáky? Hmm. I na ty si teplý moře prostě beru mušáky. Tak hmm. Teď si vzpomínám, nebo teď, jsem, tak mi došlo, my tady máme jako takovou jako malou minisoukě soutěž rybomaniaků o největší rybu, jo. Takže jaká, jakou rybu největší si chytil a je úplně jedno, říkám, kdyby to byl žralok vedliba, cokoliv si měl na prutě a vytáh. Největší rybu. Velikosti nebo váhuje? No, řekni obojí, řekni obojí. No tak to je to, to jedna to sama. Já jsem chytil 240 halibuta, 200 kg cca. Podle toho tabulek, jako co se lidi, co vytali, mohl mít, já nevím, 180 až 210 třeba. Myslím, že si se právě zařadil na první místo <laughs> v naší soutěži. Tohle nebude jednoduchý překonat, přemýšlím. No, možná nějaký hodně velký sumec, možná nějaký ten žralok, možná nějaká no, viza. Váhově je to prostě ale hodně, 200 kg je prostě už jako v jakékoliv měřítku hodně. No to, je, to je brutálno. My se vlastně tím krásně můžeme přesunout k tomu, že ty jsi se před pár dny vrátil právě z Norska, kde děláš, vlastně si říkal, delegáta. Jak dlouho to tam děláš? A je to vlastně tvoje jako hlavní pracovní činnost? Vlastně je to... Uh, já se živím vodařinou, vodotopení v mm -hmm. A tohle je, dělám tam delegáta vlastně nějaký čtyři měsíce cca v roce. Uhum. v kempu v rybářském kempu, prostě kde jezdí takový ty klasický masařky vlastně na ty. <laughs> no já jsem se chtěl právě taky jako trošku zeptat, že to je taková malinko práce s lidmi, že to mm. možná nemusí být vždycky úplně jednoduchý jako jednoduchý jako ta práce s lidmi, jako, jako nějak vždycky proběhne v pohodě. jo, A tam vlastně jezdí ty turistky prostě si nachytat ty Přesně ty těch, No. A ty teda si vlastně se taky ptal, ty s nimi na to moře nejezdíš, ne, ne, nejsi ne, jako, ne, že by si ukazoval, no. kde chytat. Jako výjimečně prostě, že nemůžou nachytat, nebo jsou to nějaký jako známí, nebo mě vysloveně poprosí, tak s nima jedu, samozřejmě byl jsem s xkrát zákazníkama na rybách, ale nedělám to jako guiding. Prostě. Nedělám jako guiding. Nedělám to jako guiding. Mm. A jak se ti líbí v Norsku celkově? Já jsem to tady říkal minule, že bych se tam nejradši hoval, tak jak to máš s Norskem? Ty jsi to Z jakého jako... pohledu? No tak spíš možná ne, jako celkově, celkově, jako, jestli ti tam líbí ta příroda, jako, jestli bys tam třeba chtěl zůstat, nebo? Ne, ne. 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 V Čechách prostě, hele já jsem zase, procestoval jsem ten svět docela bych řekl jako křížem krážem, a zase no, každá mince má dvě strany no, všude jako, všude dobře, ale doma, hmm. doma nejlíp jo, prostě nemáš tam takový ty známý, tamhle píchneš kolo, musíš to řešit, hmm jo, tady to odvezeš mechanikovi, pomalu ti ještě auto počí, prostě tamhle nevím, prostě chceš prostě jít s kámošema na pivo, no, celkově ty problémy se v Čechách jako v té domovské zemi řeší vždycky podstatně líp, doktoři, prostě kdekoliv na světě jsem byl problém prostě se zdravotnictvím. Hmm. Hmm. Jo, ne ani tak jako, že by nebyli schopni, ale příklad na Zelandu, jsem přišel k doktorovi, řekl jsem dobrý den a on 180 dolarů. No, takže, Fakt. no. Tak, řekla, jo. No, nebo školka tě tam stojí 180 dolarů týdně, jako. Prostě to, Tvo. tenhle ten sociální systém je u nás jako dokonalý a ačkoliv si to jako lidi nemyslí a ty si mm -hmm. obejdové v těch hospodách nadávají a nadávají, jak to tady stojí za píču a teda a teda a teda, tak to prostě by se každý měl zjít batoh a se někam podívat. Ale mm -hmm. no, to tak není, máme to jako prasata v žitě. To je hezký, že to říkáš, no mm -hmm. on to tady, vlastně jako nechci ho zmiňovat, ale Markin tady byl jako taky cestovatel, my se k tvýmu cestování ještě hodně dostaneme, takže je to, měl úplně stejný pohled, no, mm -hmm. že vlastně si, si to neuvědomujeme, jak to tady máme vlastně v lesčím jednoduchý. Že? A samozřejmě z rybářského hlediska naopak. no, jak, jak v těch ostatních zemích, tak těch ryb je všude jako podstatně víc než u nás a ta rybařina je tam bomba, no. Jak hmm. na tom moři, prostě, který jsem si jako docela oblíbil. Jo? Hmm. Zajdeš si hodně jako v Norsku na ryby? Baví ti to? Hele, jako já na to nemám... čas. Nemám na to čas, jo. Fakt jako, ačkoliv jako na, to, na těch sociálních sítích to může vypadat, že na těch rybách <laughs> jsem prostě pořád. No, jasně. Tak je to většinou tak, že prostě já jedu vytáhnout loď a přitom si chvilku zachytám, nebo rozdám zákazníkům benzín, nebo opravím loď a vyjedu si prostě na dvě hodiny od baráku a fakt jezdím jako na dohled od baráku, jo. Mm -hmm, na ty vlastní mm -hmm, ryby. Mm -hmm. A ty ryby jsou všude, na ty ryby nemusíš jezdit daleko, prostě jsou všude. Jo. Akorát jim to musíš správně dát, no. <laughs> Tak ty už to umíš, ne? Už to děláš nějakou dobu? Mm, moc ne? Ne. ne? A ty ryby se všechny chytají v podstatě jo, všude jo. Ješ, stejně. Ta jo. ryba se chová stejně, přemýšlí stejně. Mm -hmm. Akorát prostě musíš vědět, kde jí hledat, jak jí hledat. Samozřejmě, jako když přeješ k řece, vidíš, že tamhle je šuter, tam se to točí. No tak kde by ta ryba byla? Nejspíš za tím šutrem, že jo? Když se podíváš na podvodní mapu a jde ti takhle odliv a tady je hora, no tak kde bude stát ta Jasně. ryba za tu horou, jo? A nebo někde, kde se jí zase točí mm. písek, žrádlo, mm. takže prostě, vlastně, když se nad tím jako lehce zamyslíš, tak ty ryby a seš rybář, tak mm. je většinou, prostě vlastně mm. najdeš. Mm. Mm. No já jsem koukal vlastně na fotky, co si dával na, na Facebook nebo kam, že samozřejmě tam taky muškaříš v No, jasné. jak se ti tam muškaří na tam? Hele, no tak muškařím tam lososy a losos je jako, bych řekl, jako ryba, která mi opravdu jako dostkrát ukázala, kdo je tam pán. to je jako za mě je to nejtěžší sladkovodní ryba. Já jsem tam nebyl na hlavatkách, nebyl jsem jako na nějakých na Jižní Americe a teda, a teda, a teda, a teda, takže nemůžu to úplně říct, že to je nejtěžší sladkovodní ryba, pen nemám dostatek zkušeností. Nejtěžší myslíš, že by jí chytit? Nebo, jí dostat celkově? To ono celkově, Jo, to prostě to, to, prostě vidí, že tam ty ryby jsou. Víš, že jsou čerstvě natažené z moře, prostě. A ne, prostě prostě nekyn leží. Najednou se něco luskneš prstem, najednou bum, ty tam tisíc rád hodíš prostě. Mm -hmm. A po tisícátý první najednou to udělá bum a je tam. Jo, pak pětka skočí, očeš je ty, a ty zase děláš tisíc hodů. Yeah. Mm, jako ta, ta, úspěšnost toho vytažení té ryby je, hele, když budu na sebe hodnej, tak řeknu 20%. Je řekl bych spíš méně. Jo. Yeah. Mm. Já jsem vlastně letos příklad, jo, měl jsem sedm vycházek v tom Norsku, v tom norsku sedm povolenek. Tu... To jsi musel po každý koupit povolenku? Jasně. Vlastně tam to funguje tak, že ten pozemek kolem té řeky je něčí, nebo aspoň to tak chápu, jo, možná, že budu kec, ale chápu to tak. A čí je ten pozemek, tak toho je ta řeka. Ano. Asi zřejmě do toho, hovoří taky nějakým způsobem někdo. a Takže ty si koupíš prostě jenom třeba jednu tuň nebo dva kilometry řeky, nebo jo úplně až takhle, nebo jedno mm -hmm. jezero a tak. Mm -hmm. Takže já si kupuju třeba příklad, zrovna já to mám za barákem, mám to 10 minut autem, takže super, než, než vlastně zákazníci vstanou, tak já stanu v 6 hodin, v 5, skočím do auta, jedu tam chytám, já nevím, do půl osmi, do osmi, vstanu, přijdu zpátky, oni ještě se ani odkopali, připravím tak. jim naftu většinou, dám jim naftu, zeptám se jich, jestli něco nepotřebujou, a oni vlastně odjedou na moře. Tak jsem tam třeba se skočím ještě třeba na dvě hoďky, petu povolenku máš jenom to. No a takhle, mm -hmm. takhle to tam vlastně mm -hmm. jako jsem dělal. Jo. A tak. z těch sedmi vycházek, abych to dopověděl, jsem ho měl asi jako víceméně průměru každý den na prutě, mm -hmm a vyndal jsem jednoho. Mm -hmm. A to ještě žádný hovo byl, mohl mít třeba do 65. Mm -hmm. Darka měla ty povolenky asi čtyři nebo pět a vyndala dva. Mhm. hmm přechytila. No, to... <laughs> <Klasik. laughs> tak. Dobrý učitel. ne, tak pstruzi? ona muškaří hodně, jako, takže. tam, ta, tam taky taháš, nebo? Ne. ne? No, jako ne? nějaký, ne? nějaký mořáky jsem chyt, ale není to nějak jako. A na těch řekách jako po potočácích nejdeš, jako se suchou nebo to nechlep, ne? Hele, ne, ale tak jako ty si platíš, víš co, ta povolenka fakt stojí ráno. To vlastně lososová řeka. To je lososová řeka. Za ty ryby jsou dost vytlačen, a za další prostě ty nechceš si koupit povolenku za 350 norských korun a chytat tam jako. No jasně, no. V úzovkách tlouště. Máš pravdu, já jsem si teď taky vzpomněl na to, že jsem byl, nebo ne, že bych se na to vzpomněl, já byl jsem v Norsku na řekách. A je pravda, že si tam vlastně chytáš ty jednotlivý nebo uh, kupuješ ty jednotlivý úseky a já jsem teda chytal na nelososovejch a je pravda, že jako ta lososová řeka to je úplně jiný peníze. No. A i jiný jako ty zákony a všechno, jako, že to bylo ohodně jako, regulovaný. No, prostě fakt si to tam strašně, těho lososa jako váží. Prostě. Jo. Hmm, hmm. Hmm, hmm. A to je dobře. To určitě, to určitě. Jsi tam jako celkově omezený, jo? Abych t... Příklad, prostě ta, ta povolenka má, ta, ta řeka má dva kilometry to, co má u baráku, jo, ta, ta stojí jenom v uvozovkách 175 noků myslím. Prodají ti jenom 10 denně, můžeš jenom muškařit, a můžeš si vzít jenom jednoho lososa. A ještě jeden den je vyjmutej z toho týdne a nemůžeš chytat celých 24 hodin. Myslím si, že můžeš chytat jenom třeba 20 hodin. Hmm, hmm. Jo, takže to mají fakt jako zregulované. Hodiny. A je asi hodně dobrý tyhle pravidla znát, protože jako porušit by se asi nemusel vyplatit v Norsku. No hlavně prostě je dobrý vůbec jako jako nejít tam jako, pankáč jako no, a fakt tu povolenku mít, protože tu kontrolu dostaneš každý den. Prostě. Jo, no. fakt. No. mi tam nikdy na kontrola. ale já jsem chytal jako trapně úplně, tak jako v kempech, jako otra prostě a takovýhle jako... No, ale ne, ty, jsi říkal, ta... říkal, že jsi, ty jsi říkal, že chytal jen No, riku. no. no, tak to nikoho nezajímá. Ten nezajímá. Mm -hmm. A taky stojí třeba 50 nuků. No, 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 Nic prostě, ale... No, aby jsme vysvětlili, ono je to zhruba krát tři, že jo? Takže ty, když jsi říkal, že máš 170, kg, no, tak to je na pěti den. kilo což je jako spousta peněz, že jo? Když, tak tady, jako když to srovnáš s Českou republikou, no, no, to jasně jiný, No. Hmm. Takže kde někdy jo? No, ty tam přijdeš a většinou tam prostě stojí týpek ve vestě a prostě automaticky tě zkontroluje, sváš máš povolenku. Samozřejmě, když tam jdeš po čtvrtý a vidíš, že jsi kuba kolářů, tak, tak, už jako ti neřekne, hele, mi povolenku, protože on to má v tom svém systému nějak zaveden. Jo? Neříkám, že úplně na všech řekách to takhle je, ale prostě na tu, co chodím hmm. já u toho baráku, hmm. tak to tam takhle prostě funguje. Mm -hmm, mm -hmm. A ještě si ji musíš koupit, tak jako bych řekl, měsíc dopředu, aby si ji vůbec koupil. Jo, takhle. No, takže to není jako, že zítra bych si zachytal. Ne, tak... vůbec, žádný případě. To bych si koupil 20. Hovno. <laughs> no, to ještě jako, já jsem si koupil měsíc dopředu a koupil jsem si jich šest asi, protože jich víc nebylo. Mm -hmm. Ono jich takže, je množství. Takže ty prostě si ji koupíš měsíc dopředu a nevíš, jestli zrovna v kempu ti nepřijede, se ti nevymění šest paret, takže se v podstatě na ryby nedostaneš. To se mi taky jako stalo, že jsem měl šestě povolenek a najednou jsem se dostal asi v 11 hodin večer. Jo, a Jo, takže to prostě nemáš, nebo ti prostě zaprší, nebo neprší, že jo. Nebo ti blbě a prostě... No jasně, mesí. no to jsem když se jen. tam mimochodem otrávil nějakýma borůvkama. <laughs> <laughs> a ono se ty prachy by si žili odrávený. ne? Na na no to, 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 tohle bych nešel, protože já jsem tam šel kolem řeky, to je docela dobrý. A je jsem tam borůvky, takhle, a tak jsem to tak jako, ty to... a teď tam tak jako... Dobrý, tak to jsem samozřejmě poznal, jsem jim ochutnal, chuťově dobrý. Ten prošel jsem... růžový slon. Ne, ne, no skoro. A nazbíral se si takhle plnou herstu, Já ti pak ukážu fotku, jak to vypadá jako ty dvě věci vedle sebe. No. A prostě, asi jsem tam nazbíral takhle mezi tím nějaký bobule, který prostě úplně nebyly jedlý. Jo. A já jsem ještě měl mladou malou na záde, jak jsem jí dával ty ty, ta je vzala, takhle je vyhodila. Říkal, ne, mercha nevděčná. tak, jsem, si to naládoval do už jsem dochytával. Už... Říkal, ty to je těžko. Tak jsem si říkal, mm, dobrý, asi jsem něco ráno blbýho Vůbec jsem si nepřipouštěl, bych jako mohl chtít jako ty borůvky nějaký No, Hele, večer, totální břicha bol, úplně totál sračka, prostě říkám, ty vole, to je hotovo, to jsem se otrávil určitě nějakýma těma bobolema, ale no, já jsem spal 13 hodin v kuse, úplně vyřízený, vypnutý, jo, to bylo. <laughs> a našli nic horšího, Ne, nic, no, prostě spal jsem 13 hodin, v takový lehký blouznění. No, jasně, jasně, jasně. No, 13 hodin je dost, no. 13 hodin je dost? Hmm. Super. No <laughs> no hele... Já to pak ukážu, on to fakt jako je prostě keřík, je klasický borůvku poznat, jasně, že jo? Jasně, jasně. No. Jsem blbec. A vedle <laughs> toho prostě, já ti to ukážu, já tomu fakt jako pak jsem z toho došel vyfotit, jak to vypadá vedle sebe a on ten kařík je podobně velký. Aha. a prorůstá mezi tím jo, jako že hmm, Tak to je zákeřní. že fakt jako musíš to selektovat docela Ptal dost. se s místňáků, co jsi to sežral nebo? Někdo něco říkal, i tam to tam, i ty, jako i i ty zákazníci to nějaký tam sedli, protože to fakt jako není vůbec neobvyklý, jo. Aha. Ale, hlavně mě to asi jako sedlo méně než tím ostatním, tako. Tím taky říkal, že bylo blbě a tedy, nevím, jestli to bylo v kombinaci s nějakou únavou, tak prostě mm. to bylo... Mohlo být, no. Ještě, že malá je zahodila, No. A tak když teď jsem dělal asi tu první várku, takže to bylo asi v pohodě. <laughs> Hele, Kubo, ty jsi mi napsal, vlastně když jsme si psali, a zval jsem tě že jsi už procestoval 16 zemí s muškařským prutem. – Ne, s mužským, jako za rybama. Za rybama, no. Za rybama. A co tě táhne takhle ven? Prostě je to ten ohodně lepší rybolov tam venku než tady u nás, ty ryby. No, celkově jako poznat to, jak to tam jako funguje. Mhm. A za, určitě ten. Ty, ty ryby, no. A byla jich většina s mušákem, těch cest? Jo, no, většina. No. většina. Nebo, no, tak. Pff, těch zásadních, jo. Já mám samozřejmě měla spoustu zemí Evropy a v těch jsem samozřejmě hlavně vláčel, jo. Mm -hmm. Takže, ale posledních, já nevím, šest let prostě jezdím takový ty zásadnější jako dál, tak věděl většinou jenom s mušákem. Tak nám nějaký vyjmenuj ty státy. Kanada, nový Zéland. Já jsem byl vlastně roka půl, celkově skoro dva roky. Mm -hmm. a, pak jsem byl dvakrát na kukových ostrovech, to je mezi Havají a Novým Zélandem, to jsou fakt takové ostrovky. Tam se asi jako, tam to byl asi strop, no. Jako strop na ryby? Hmm. No jako těžký, ale prostě tam jako, to bylo fakt jako bomba. No. Celkově? Hmm. Prostě ty lidi byli fajn, uh, ty ryby byly tak jako fakt jako ten boj s tou jako mořskou rybou na tom mušáku je jako to. ty teplé moře, jako, to jsem se absolutně zamiloval. Jo? S, mm, jo, jako, jo, jo, jako jo. kde končí sladkovodní chytání, začíná mořský, to tak je. Prostě. Fakt? Hmm. Já to jsem budu muset vyzkoušet, to je to všichni chválej. Ty to, ten je nejvíc, prostě, to je úplně jako to, jako to co ti udělá, nejvíc, jako, že mu počal lososa, ale jakákoliv sladkovodní ryba za fight, tak pak, jako máš na moři, tak to bych řekl, že ještě o level vejš, mm -hmm. prostě už zapřáneš Halibuta nebo něco takového. Mm -hmm. A řekl bych, že úplně to je ještě o dva levely dál. Mm -hmm. To fakt, já sam, jsem prostě třeba na těch kukáčích na pích Bonfish mě to letělo, prostě to mizelo, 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 mizelo. A říkám, že jsem si jenom A jsem z... Užkám, to je na to do. jsem si třikrát šahnul na ten naviják, jestli je opravdu na to dotažený. to letí a to malá ryba, jako Fajt. A má... jsi, jako... Vytáhl, no. jo. A stalo se, že někdy jako tu cívku jako vytáhla na zdar, nebo dá se? Mám by to tam netažený... no na tom moři se ti to stane docela běžně. I myslím si, že Martin má nějaký videa, že prostě to tu rybu neobrzdil a to bylo jenom na, na, a to bylo na Zelandu, kde ty ryby ještě nejsou úplně jako... A udrží ty... tu rybu ten úzel, co máš tu šňůru na tom navijáku, no prostě to vytáhne. Ne, růz. to pak prostě přibrzdíš a vyřízneš jí dost často, že jo? nebo ustřelíš ten koncový floroš, ale... ale nebo na těch kukáčích jsem prostě napích nějakého kiranase, ne velký, jo, prostě to byl, mohl mít pět kilo a musel jsem se pro něj tři potápět do korálu, abych ho vymotal. Ahoj, no. no, to je fakt, to, to fakt jedeš toho popas, tím něco otevře voda. Jak, jak, se vyřítí flaška balaky, jako to zmizí. A, Aha. a jenom takže, to letí prostě, to je fakt to je jako dost, nejvíc. To je dobré družství, No, nevá. to je pecka, jako. to, jako, to fakt miluju prostě. A byl jsem, pak abych to odpověděl, ještě na těch Maledivách. Já jsem právě čekal, že to bude hodně podobné jako na těch kukáčích a tam jsem z toho byl relativně zklamaný. Prostě, Fale. když jsem tam jako pro to, co jsem tam jel, pro tu Triggerfish, tak tu jsem si nakonec chyt. I bych řekl, že docela pěknou, ale je to prostě, ne, nebylo to takový. Prostě, no. Mini Jako hmm, za jiná kultura, že jo, tak uh -huh, oni uh -huh. nějaký potraviny nejedí, takže vůbec jako celkově s sídlem tam byl problém. S vodou tam byl problém, navíc prostě neskutečný bordel, prostě neskutečný. Hmm, za oni částečně sami jsou bordeláři. Pravda vlastně, to, je, to je známý. Hmm. Oni sami jsou bordeláři a za další nějak údajně se jim tam zbíhají nějaký produkt od Indie, takže jim to tam ten bordel i nanáší, ale fakt jako to jsou hele, místama jako pokole na plastu. Jako. O, fakt jako, Až takhle. Hmm, jako opravdu jako hmm, hmm. špatno. Takže pokud ať ty nejseš vysloveně na takových těch výletnických lodích, jak se hodně propagují takový ty od Edelmana nebo od Simcha nebo takhle, tak tam samozřejmě s tím do styku nepřijdeš. A nebo seš na takových těch jejich VIP plážích, těch rezortech, kde jsi v podstatě ve vězení a každý den tohle to sbírají předtím, než ty zákazníci vstanou tak, tak tam by fakt bordel ukrutný. Oni teda normálně ty místní ház, žijou, posto, bordel, neviděl, moze, neviděl, jako ház, že jo? Já to neviděl, jste. já to neviděl, jo, hmm. ale... No kde by tam vzal, jo? Jako, nebo... No on jim to nějakým způsobem může přeplav, připlavat od té Indie, jo. Hmm. Ale vzhledem k tomu, že my jsme se těch kluk, ty kluci teda byli naprosto super fajn, ty, co vlastně no, mi to tam domluvil Martin Dvořáků, přesto jsem tam měl, ty kluci byli úplně super, ten servis byl dokonalý, prostě nemůžu říct půl slova, ale z tohohle, z toho pohledu to bylo fakt jako špatný. A i když jsme se jich ptali, proč je tady takovýhle bordel, proč to, proč to neukliděje, on říká, hele, my jim to říkáme furt. Jo. Mm -hmm. Takže od něj to vyznělo tak, že to dělají oni. Mm -hmm, mm -hmm. jo, Že neřekl, no, že, že neřekl, uh, to Indie, nám mě. to sem připlavalo z Indie. Jo, jo. jo, A je pravda, že ty kluci, hele, prostě kouřili, měli skleničku, nebo flašku petflašku s vodou házeli do toho. Mm -hmm. jo, šel, z kapsy mu vyplavali nějaké pitlíky od bombonů, pozbírali. Ale to byli kluci, kteří jako prostě komunikovali s těma zákazníkama z Evropy, z Ruska a podobně, který prostě ví, že to není jako sníz banán a hodí za sebe šlubku. Takže ty mm. prostě věděli, že to je problém. Mm -hmm. Ale tu už jako tři klucí, kteří to chápou. No, ty to nevytrhnou. Ty to nevytrhnou, no. Tam prostě celkově by se musela změnit nějakým způsobem ta mentalita těch lidí. A... a na těch Kukových ostrovech teda tohle vůbec jako... Ne, tam to, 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 to bylo... A to je vlastně úplně kus světa, že jo, to, je úplně to jo, nejde. ale je to print, jako je to furt, je to na rovníku. A bral jsem to takový, jako že to bude stejný, jo. Stejný. Navíc, jako... Hele, oni jsou na muslimové, že jo? Takže prostě ten pohled na tebe není úplně jako na křesťana nebo jako ideální. Na těch maledivách? Nebo no, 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 no. no. A ty kukovaní jsou křesťani, jo. Hmm. A prostě celkově, prostě tam si šel, všichni ti zdravili, mávali uspívali se žádný takový a tam na těch Maledivách jsem to toho prostě takovýhle pocit neměl. Hmm, – Věřím tomu, no. A pak to může být nepříjemný, že jo, když tam se... Hele, tak my jsme, my jsme ve směs z 99% trávili čas s těma klukama jo, jo, na jo, tej jo, jo, lodi, jo, jo. nebo nás někde vysadili a chodili jsme po těch fletech, muškařili jsme nebo jsme vláčeli. Takže jako my, nás se to moc nedotklo. Až, až na to jídlo se nás to moc nedotklo, ale… Hmm. – Takže na Maledivy už by se nevracel. Asi se tam vrátím nejspíš, já, já. Ale úplně to nepatří jako k destinaci, kterou bych jako řekl: Hej, tam musím se znovu vrátit. Mm -hmm. Hele, na ty Kukovy ostrovy to asi je docela jako daleko. Nesmysl. Jak, jako cesta, jak tam, mm. Já jsem jel víceméně dvakrát ze Zelandu. Tam Aha. je ta cena přijatelná, já jsem tam vlastně rok a něco pracoval, takže i jsem měl jako novozelandský plát. Měl jsem i ten plat relativně dobrý, že jsem ho neměl úplně jako klasický backpacker, co tam přijede prostě sbírat ovoce a snad dělá nějakou malířinu u české firmy. Mimochodem mi to da, domluvil vlastně Martin. Ne, že? Ne. Jo, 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 jo. Takže a dělal jsem tam i s Darkou. A tak jsme jako na ty kukáče letěli, tam to bylo, že jo, já ne, letenka stála 300 dolarů, pak stála 300 dolarů ten přelet na to i tu taky. A, takže to vyšlo v úvozovkách na hovno, jo. Mm -hmm. A ty jsi tam někdy letěl i z Čech přímo na, přímo na To je nesmysl, to nejde. Jako D, ale příklad, leti, přiletěli za mnou kámoši na Zeland, ty tam byla celá banda jich a vlastně dva přiletěli dřív. Klucí, vlastně táta se synem, a vlastně jeden přespali v Oaklandu, já jsem všechno zařídil, všechny letenky, ubytování, tohle. Naskákali jsme na letadlo a přeletěli jsme na to, na ty Kukovy ostrovy potom to. Mm -hmm. Tak jako deto. Ale ta cesta, že jo, o tom no, myslím jasný. si, jestli se nemýlím, lítá ze čtyřech míst. Lítá to z Honolulu, z města Andělů, z Oaklandu a ze Sydney. Mm -hmm. Jo. A ještě ty musíš vnitrostátním letem přeletět na to i tu taky. To je další aha, aha, ještě aha. přelet X to letíš vrtulákem se slepicama. Jo, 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 jo. To fakt letíš takovým těm malým. Trždí. Takže ty přiletíš ty na ty kůkovy na nějaký hlavní letišky, ale ty potřebuješ se dostat jako kulikým rybám ještě na nějaký menší Tak, ostrůj. ale mezi tím, ty si na těch kukáčích ještě jako, nebo musíš, nemusíš, ale jako bez toho si relativně v prdele. Musíš udělat řidičák. Prosím, jo, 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 to, protože, no, protože tobě tam neplatí řidičák. takže to nám přijdeš na policie, řekneš, že máš že chceš jejich řidičák. No. Když máš řidičák na scoot, jako na motorku, tak ti ho jenom jako vystaví. Ale když ho nemáš, tak si ho fakticky musíš udělat. Takže oni tě posadí na skutra, ty tam objedeš policejní stanici, <laughs> A dají ti štempel, ale má ti vyjedou, a ti ho pak ukážu, až skončí, tak ti ho to prostě ukážu. No? Fakt? Jo, no, no, Cook Island, <laughs> Licing License, co? jedeš. Hele, když jsi byl na... No ne, vlastně ty jsi mi na to tak trošku... A pak si voním, abych to... Um, Protože ty potřebuješ skutra, že jo? Rozumíš? Ty, no. ty, ty bydlíš někde... Ně... Ty nemůžeš tam, jako bez toho seš prdeli tam. No v prdeli nejseš, on ten ostrov je malý, ale na nějaký přesouvání ho potřebuješ prostě, aby si kladí, si... Že vlastně. Ne kladí, tak my jsme tam chytili ze břehu, no, jako muškařili. Jasný, jasný. Ale prostě ty flety jsou od sebe různě, on je to ostry, on je ten ostrov, jako maličký, jako, ale nechceš to chodit pěšky nebo na kole, tak si chceš půjčit skutra. No jasně. A bez toho si prdeli, oni ti ho bez jejich řidičáků nepůjčí, <laughs> když si představím pětikilometrový ostrůvek, tak to je takový ten jako ráj na zemi, ne? V podstatě jsou to takový ty obrázky. No, a neměl jsem někde jako takový tendence, že tady už budu. A, no, jako, tak budu jako budu tady měl, malovat. měl bych, no, já jo. <laughs> už všechno nezáleží na tobě. Hmm. Ale tam bych třeba zrovna zůstal. Jako vlastně. Tam by zůstal. Hmm, to si představit tam... žít jako na takovém malém ostrovku a prostě chytat. A jenom chytat, jo. jo. tak to bych se uměl. Jo, uměl, mm. jo. Myslím, že by to tady nechybělo, jako by ten drill náš. Hele, ale vysky. asi tak jako samozřejmě nechtěl bych tam být 365 dní v roce, ale jako odstěhovat se tam jako na nějakou další dobu hmm. a být tam. Hele, on, na těchto místech jsou i jako třeba jako reality strašně levný, nebo kecam? Oni hlavně ti to neprodají. Neprodají ti to. Aha. Ne, ne, to je ty jako jsi prostě. Ty jsi, ty jsi jo, můžeš jen kukovan. Mm -hmm. A tam asi taky občanství tak nedostane. No, nějaký... Já si myslím, že oni jsou nějak pod jako Zélandem, Aha. Tak nevím, jestli jako zelaňan může třeba jo. Mm -hmm. oni určitě spadají pod Zéland, p tam platíš doma no jejich novozelandskými dolarama. Mm -hmm. To je jejich mm -hmm. měna. Mm -hmm. Jo, nemáš kuk, mají nějaký limitované edice nějakých mincí. Jako Cook Island, to tam myslím, že něco bylo, ale nemají vyslovení jako Kuko, kukovský peníze, ne, <laughs> Jasně, jasně. No hele a k tomu Zélandu, o tom jsme tady vlastně ještě vůbec nemluvili, jako celkově. To je samozřejmě další taková jako top světová destinace speciálně, že jo, na ty pstruhy. Hmm. Já sleduju na, na YouTube nějaký videa a prostě tam jsou lidi, mně přijde, jsou tam vůbec jako malý pstruzy, nebo jsou tam malý ne, ryby? málo. Jako fakt, jako ne mále. jako fakt, já viděl vidím, vidím, hodinový týpek z Čech, dokonce se, se to točí a prostě on chytá jenom dvou a půl kilový potočáky. Já mm. kde se tam ty ryby jako vzali, ty vole, nebo, Je to tam takovýhle ráj na ty pstruhy? Je, jako je, je prostě, ale zase no, je to jako musíš na to přijít, není to všude jako takový, že prostě mm -hmm. přijdeš, naběhneš do první řeky a tam kocíš prostě půl metrový pstruhy. Ne. To samozřejmě není. Ne. Ale jako když pak na to přijdeš, máš ty správné informace, víš, že ty ryby jsou, tak jako prostě to fakt jako ty ryby nachytáš. No. A cestoval jsi po celém Zélandu jako no, za rybama. Byl jsem jak na Jižní ostrově, tak na Severní ostrově. 90% lidí se víc líbí Jižní ostrov. Já mám samozřejmě radši severní ostrov protože ten, je prostě ten Jižní ostrov je jako, jako Norsko. Jo, aha, prostě aha. fjordy, hory. Aha. A ten severní jsou spíš sopky a džungle, mm -hmm. takže takový prostě jako, a je tam větší teplo. Větší extrém. Trošku. No to spíš je ten jižní větší jo, extrém. Jo, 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 No a když na to vzpomínáš, vlastně ty jsi říkal, že jsi tam byl rok a půl. Že jsi tam no pak byl. Půl... tam byl rok a čtvrt, Jasně. pak, pak jsem tam byl, ceden? ne předtím jsem tam byl dvakrát ještě, mm -hmm. jednou jsem tam byl za jedním kámošem s nerybářem a pak jsem tam ještě s partou dalších dvou kámošů mm -hmm. a s Darkou. A když jsi se takhle rozhodoval, že někam vyjedeš na díl za rybama zároveň někam jinam, proč zrovna Zéland? Bylo to jako pro tebe ta top zem, země, která tě lákala nejvíce všeho? Mm, vlastně já jsem tam byl, já jsem tam jel poprvé, jsem tam jel. Tak já to vůbec nevěděl, že to tam je takhle jako na ryby dobrý. Mm -hmm. Já jsem jako měl nějaký informace, já jsem to nějak, se nějak chtěl jako na zelen podívat vždycky, ale nevěděl jsem si, že to tam je jako takovýhle lepší ráj. Mm -hmm. Vůbec jsem to jako netušil. A psal jsem vlastně jednomu kamarádovi Romanovi Heimlichu a ten mi říká, ten mi dal nějaký tipy, kam mám na co mám chytat, navázal mi nějaký mouchy, já jsem ani je muškařil, v té době a jsem začal muškaři tam. Je takhle. To před 6 lety. Aha. Třeba nebo sedmi to může být dneska. něco takového. A tam jsem mluvil, jo. A jsem z na to čuměl. Prostě jsem... To fakt bylo jako stylářský ráj. A jo. No, tam jsem se to relativně rychle nějak osvojil. A... Takže ty jsi tam začal jako vláčku, a pak si teda přesedl na mouchu. No, já už jsem tam s mušákama jel, Já jsem ty informace jako měl, že. Ta moucha tam jako je hlavní prostě no, mm -hmm. takže mm -hmm. já jsem si tam jako vzal nějaký vlastně tři mušáky, vzal jsem si tam nějaký x láčáků, prostě a zkoušel jsem to tam různě, vlastně procestoval jsem to, Prv, prvně jsem tam jako, jako cestovat s tím, že prostě 14 dní budeme chytat, 14 dní budeme cestovat. Aha. S námi jenom s, s přítelkyní, a, tak jsme to tak nějak udělali a vlastně jsme odlítali, jak jsme říkali, no, ale to sem se vrátíme, tak jsme se tam pak vrátili ještě za dva roky s dalšíma dvouma kámošema, mm -hmm. to už jsme muškařili podstatně zatnějc, a vrátili jsme se, hned jsme si zažádali o ty working holiday, To mm -hmm. so už jsem se tam vlastně míjel, jsem se tam vlastně dvakrát potkal s Martinem Dvořákem a nikdy jsme tam nebyli spolu. Jo. Já jsem tam vlastně při, přiletěl, odlítal a on tam přiletěl. Mm -hmm. Tak jsme se tam potkali asi, já nevím, na dva dny u nějaké řeky, Já jsem odletěl na rok a čtvrt a on tam celou dobu pracoval. Mm -hmm. A já jsem si zažádal mezi tím v working holiday, v tam a zase jsem tam pracoval, já zase jsme tam potkali. Jsme se šli asi, já nevím, no, to jsme se tam potkali díl, ale já nevím, jestli 14 dní je moc, prostě, no. Mm -hmm. Asi mm -hmm. pět dní, on pak letěl do Kanady, já jsem tam zůstal ten rok a půl. Rok no, až čtvrt, něco jo. Jako a co jsi tam chytal? Hlavně potočáky teda? – Nebo? Hele, protože... Zase zpátky k tomu moři, no. Já jsem... A to jsem se trošku inspiroval právě tím Martinem. Že on vlastně bydlel v té Tauranze a tam chodil na ty Kingfishe. Mm -hmm. Což je nějaký gráns, nějaký, von těch asi 42, GT jo, Bluefin Trevally, pak máš ty, tyhle Kingfish, a já nevím, v prostě jich je spousty. – No. No a, takže já jsem bydlel u moře, Aha. takže my jsme vysloveně jsem bydlel u moře a chodil jsem, chodil jsem hlavně na to moře, že ty pstruzy už mě jako moc pak nebavily, protože ty na té řece, víš co, všeho se přejíš, ty fakt jako chytneš pstruha, nebo pstruha, mhm, mh. jo, víš, tady prostě zapřehneš rybu, je, Jasně, ty zapřehneš rybu a, v uvozovkách, kdo téměř většinou do poslední chvíle můžeš tušit, co to je, dost často to je, to, co si myslíš, že to je, ale nevíš, co to je. A může to být x ryb, že jo? X ryb, přesně tak, a x velikostí. Tam fakt jako si to nadimenzuješ tu výbavu na 22 flodož, silný háčky a muškaříš prostě, a prostě taháš ty ryby jednu za druhým stejným velikosti a najednou každá desátá ryba je potočák, prostě příklad, jo, takže prostě vytáhneš potočák jako to tam super, milu, to tam, chci se tam určitě ještě xkrát vrátit, jo? je to bezva, ale jako není to prostě takový, že by si úplně byl z toho jako, omrzí tě to, jo, Tomu když seš tam potom rok a půl, Jasně. Nebo rok čo, tak je to prostě omrzí. Hmm, hmm, jo, že, že, takže jsem chtěl bydlet u toho moře, tam jsem bydlel a tam tam, to, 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 tam jsem se právě do těla mořských ryb zamiloval. Tam, tam, se to tam jsem, hele, tam to už bylo pak jako nemoc. Já jsem vlastně šel do práce. Malovat teda, jo. Malovat, jo. jasně. A to se dělo tam, kde jsem, třeba se dělalo tam, kde jsem bydlel, a ještě třeba na, v oblasti tam, kde jsem chodil na ty ryby, tak jsem byl schopný ráno vstát, jet tam. Chytat půl hodiny před prací, pak místo v oběda, tam jít, zase chytat půl hodiny místo v oběda, a pak ještě... <laughs> <laughs> a pak jsem skončil v práci a jel jsem tam třeba zase chytat jako na dvě hodiny, na dvě hodiny, než Batman No tak si prostě... <laughs> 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 to... – byl si na A vždycky jsem ještě to bylo to taky, já nevím, tam byl fakt jako ukrutně schodů, ne? Tam bylo, já jsem chytal na takový molet na takový dlouhý lávce. A to parko ještě fakt bylo daleko, ne? Takže fakt úplně, ještě tam je hejc jako hovado. No? Tak jsem tady vždycky běžel, schovácený, jsem dal 15 hodů a zase jsem běžel zpátky. Já nevím, tam ne? bylo 100 schodů, ty, ty vole. Tak ty si pálil, no. Tak ty jsi takže jsi... jsem vždycky tam na nad co A... Sem patříš, tak to je, to je ono. Hele, tam asi jako na tom moře vůbec potřebuješ nějaký povolení. Ne, ne, ne. ne? Nikdy na světě, na... Nevím, že ne? No, v Dánsku potřebuješ. jo. jo? Myslím si, že akorát v Dánsku, nebo aspoň to jako s... tak vnímám, jako, mm -hmm. no nikde jinde jsem na moře papíry nepotřeboval. Mhm, mm tady jsi říkal, že tam te chystá, víš, na mořáky teda jdeš. Tam, tam... jedu na mořáky asi, no. Už tam byl? Byl. Byl? Mm -hmm. Hele, když si takhle procestoval ke 16 zemí, musí přijít jednoduchá otázka, kde se chytlík byl nejvíc? Kukoliv ostroj. Je to top teda. Zéland. Zeland. Mhm, mhm, mhm. A v... z Evropy je Holandsko. Mm -hmm. To je jako zajímavý, jako kolik je a tam teda kolik dravcům. No, to Holandsko jsme... je celkově prostě takový, na mě působí strašně příjemně. Jo, asi určitě. Celkově, tak prostě ono... víš co, to všude, všude máš něco, ale to Holandsko je takový, prostě všechno tam koupíš, všude je všechno dostupné, ryby tam jsou, jo, to Holandsko mám fakt rád. Mm -hmm. No já myslím, že dokonce Holandsko patří mezi nějaký top jako destinace světa, že nějakýma nejspokojenějšíma lidma. Nevím, jestli na prvním místě, ale určitě jsou hodně vysoko. Mm -hmm. Hele, a Uh, pověz nám nějakou zajímavou historku z cestování. Zažil jsi někdy nějaký extrém, něco, něco na co nezapomeneš? Hele, jako samozřejmě těch příhod, těch příhod mám spoustu, že jo, vy s těma borůvkama, ale mám zrovna jednu ze Zelandu, jako na tu, jako vzpomínám rad, nerad, no spíš nerad, protože my jsme samozřejmě jako... – Tak to nás zajímá. – Tam mi to jako dobrá, no. To jako, to, to, to se jako do dneška jako budím jako fakt jako... – to, to, to si vystřihneme. Do upoutávky. – To si vystřihneme. Prostě za mnou přijel kámoš, úplně totální fanatik, něco jako já, a vymyslel, což vymyslel docela dobře, prostě. Koupil dětský kruhy, prostě ty plavací dětský kruhy, jo. No. Takový ty prostě. No, No, šli jsme prostě nějaký řeky, jsme s tím vlastně těma kruhama chodili, vždycky jsme se o nich vlezli v a jenom jsme přeplavali, to bylo super, pozor, to, tak, to bylo super. Takže, jako, že jste se potřebovali přepravit jasně? Jo, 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 prostě jsme šli třeba několika denní trip, který jsem šel i mimochodem s Martinem po řekách a on mi myslel, tohle se jde tyhle ty kruhy. To je docela kurva chytrý, ty vlastně. To, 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 je zvečil. pecka, jako, to, to fakt jako, to může přijít jako úplně. přejdeš, vlád. No a nechaj se ho nafouklej, no, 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 hodíš ho na břehu, pak jdeš zase po řece dolů, moje ty řeky jsou docela ostrý, takže ty je nepřebrodíš a tímhle s tím se jako nadlehčíš nebo jako ji zakopneš, tak tě to podrží. To je fakt jako, ono to zní jako úplně totální nesmysl, ale fakt je to dobrý. No, to bylo dobrý, jako. ale teďko, jako přijde to, co dobrý nebylo. My jsme jeli někam prostě, ještě jsme pak jako cestovali, nebo respektive cestovali jsme s těma Kingfishema a zase ten byla místo a to mi doporučil Roman Heimlichům. Vlastně někde úplně nahoře, na tom nej... nej severnějším výběžku vlastně toho Zélandu, tak tam byla taková jako zátoka a ve prostředí zátoky byl udělaný takový jako korýšový ostrov, prostě vysloveně z mrtvých Prostě. Nemoze. A to byl kousek jako, jako relativně kousek a vlastně že přišel příliv do té zátoky a odliv a již vlastně máš ten dead tide, že ti to hodinu stojí. Tak my jsme dostali lepší nápad, než je to na tom kruhu přeplavem. Na ten ostrůvek. Na ten ostrůvek. Kámo. <laughs> to jako, to, a teď jsem to, a to bylo veš. asi ve čtyři hodiny ráno měl být ten detail, ne? nebo ve tři, nebo v pět, nebo já nevím, prostě fakt byl a kosa jako hovado. To byl taky dobrý nápad, že to přeplavem, ale jak byla kosa, tak se nám nechtělo tam do toho vlézt, do té vody, tak jsme do toho vlezli v těch broďákách. Hochu, v tom nešlo vůbec plavat, no. vůbec ale. Prostě. Teď jsme se dostali do půlky ty zátaky. Ale jako ploutve? Ne. No, jasně, ploutve jsem měl já. Ty jsi měl? Ty jsem měl já, já jsem ten tahnul teda nejvíc, nejvíc věcí. S tím, že jsem tahnul batoh, ploutve, sebe, broďáky, že jo, na sobě. A všechno, tohle to jsem všechno na sobě král, měl. Na tom malém plavacím kilo. se kýz zatahnou, že jo, na kilo. Vole, to. Ty počkej, jako to je to nej... <laughs> Hele, a teď jsem doplal do půlky, ne? A teď začal ten naštěstí příliv, jo. No to asi, no. Jsem... Takže já to začalo hnát do té to jsem, že ho byl, já ten kámoš a ještě mladá, jakože, jakože jsme tam byli tří, ne, takhle úplně a všichni takový hovacký nápad, ne? a ty nás to tam táhlo do té zátoky a jsem jako, hochu, vylesem ven a fakt jsem jako říkal, no to jsme úplně hovada a za tři dny potom, nebo za pár dní potom jsme šli zase na ty řeky, ne, a kámoš ho vzal, vlez do toho do, a on bouchnul, ty vole to jako bouchnou, tak jsme no, prostě minus. No Každý, komukoliv by bouch, tak byl minus. Prostě. Protože to dobrý <laughs> jako na zdarvo. jako úplně. Já no, ne? no, je komplet, fakt byla kosa, on fakt byla kosa, jo, a do. nějaký neoprený na konce? Ne, to ne, to ne, ale klasický dechák. To, to, jako to bych řekl, že byla jako moje úplně asi jedna z největších píčů, co jsem na životě udělal. <laughs> ty vole, to mě v desky děsí, je když ty vole, že, že z někde padnu, víš, ukluznu, jak my jsme to do A to je docela hele, to, to, to se mě stalo, jako jo? na tom Zelandu xkrát, i třeba dárce darce se to stalo, Fakt? i v těch peřeích to jako to, to, ustajíš, prostě to dáš, on se v tom dá nechá, nechá relativně plavat, prostě ti to to toho nateče a on tě to stejně vždycky tě to někde pokud vyplivne, jako to je úplně v pohodě. To je v pohodě, to je jako na klid, prostě to, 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 spadneš do peří a ještě se v tom dá zdolávat ryba, jako. <laughs> no, to tak se... to, to, tohle vám šlo fakt jako život, no. To, bylo být čo, Takže my jsme tam ani nedoplavali, vlastně se vás to vlastně vykupilo no, zpátky ono, na pláži, ono nás to já jsem tam nějak doplaval, jo, skoro, jenomže jsem samozřejmě se otočil. Teď vidím Darku, jak se tam někde pácá. S, <laughs> s tím tím, ten druhý kámoš, ten se tam taky tak nějak jako, no říkám, to je to nemůžu nechat. A teď jsem viděl, jak je to začáhnout, tak já jsem se v plně vrátil zpátky. No. Mm -hmm. já jsem měl plout, takže já jsem byl jako jediný rychlejší no, je a zase ještě. jsem to měl nejvíc. Jo. Mm -hmm, mm -hmm. Takže to bylo jako... <laughs> No, ale tak dobrá historka zase. No, je, to se to to, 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 jsem nikdy nevyprávil. Ne? ne. <laughs> tak taky to už všichni znát. To Hele, jsem kam se, uh, kam se ještě chystáš? Co, jako... ty, máš nějakou vysněnou, kde se ještě nebyl? Mm, no, mám jich samozřejmě dost. No. A mám nějakou no. topku? Povidej. Mám jako Jižní Ameriku, tu bych jako chtěl. Jižní Ameriku. Hmm, tam jako jak, sladký, jak sladkou vodu, tak to moře. Prostě tam jsou, tam ta, ta, Jižní Amerika, určitě bych chtěl Golden Dorada zkusit, to je úplně pecka, to co mi strašně líbí. A chtěl bych Tarpona zase z toho moře. Co říct, hmm. to je jako masakr. Myslíš, že to, je, nejry, je, to nej, je to nejrychlejší tady z těch jakoby morských ryb? Já nevím, tady. já jsem o ty rychlosti já se moc vám vím, že jako ta Bonfish… že to je masakr, ne? No, a ta Bonfish je taky masakr. Jo? Hmm, jo? Ta jako patří, myslím si, že ta Bonfish má snad jedna z, nejvě, z nejrychlejších, mm -hmm. největší zrychlení. Mm -hmm. Ale ten tarpon zase, ten on je veliký, věk. Oni jsou veliký tarpony, že jo? A skáčou a tak, ale zase já nevím, Já jak moc je jednoduchý nebo složitý ho přesvědčit, jo? Ta bonfish a ta triggerfish je i dost jako složitá, jako, jako, aha, aby ti to jako zobla. Aha. Jako, myslím si, že zrovna Martin patří jako fakt jako k super rybářům a na těch maledivách byl, myslím, třikrát. No, myslím, něco takového říkal. A nechytý, jako. Nechytý? Nechytý. Uh -huh, uh -huh. A já jsem jí chytal jako docela cíleně 14 dní a za těch 14 dní jsem vlastně chytý, vytah jednu a další dvě jsem utek. Uh -huh, uh -huh. je vůbec problém i jako vytáhnout, protože ona jak drtí ty, ty, ty škeble, ty korále a tohle, co tak fakt jako moje rožvejka jako háček od. Fakt, jo. jako nic, mm -hmm. jako něco, se fakt váže na úplně. Mm -hmm. Totálně mm -hmm. nějaký. Takže když tě tak poslouchám, tak možná tebe asi na tom nejvíc baví ten ten, ten boj, že ten souboj, to je, asi, to je asi návyková věc. Já věřím mm. tomu, že i já, který mi to nelákalo, kdybych to zkusil, tak už bych tam chtěl asi chytat furt. Mm. Hele, a co se týče takhle ještě tvojí budoucnosti závodní, co máte před sebou za zajímavosti? Teďka vlastně bude mistrovství světa, že jo, na těch logích. A v reprezentaci zůstáváš a další roky? Repre v reprezentaci doky? tak to nevíš, jo. Ty, to tam musíš prochytávat nějakým způsobem podle nějakého, jak musíš odchytávat nějaký ty český závody. Takže m, brr, na tvoji odpověď, jestli zůstanu reprezentaci, to nevím, protože tím českým závodům já se nechci věnovat. Aha. Aha. A tudíž jako nevím, jestli budu mít nárok na to zůstat v tej reprezentaci. Jo, ale každopádně chci chytat ty holandský dva závody. Tím se chci jako hodně věnovat, tím jako ty budu objíždět, jako ty, ty, chci, ty mi bavěj. a ta, co se týče reprezentace, to se uvidí. No. Mm -hmm. No, teď tu ten... nominaci mám, teď to, jo? Teď to no, budu, budu chytat, mm. už asi kvůli tomu, že, že musíš nějakým, by si měl ten, co to vyhrá, by to měl obhajovat, no a uvidí se další mm. roky, no. Tak jako bohele, já ti přeju, aby uh, co nevidět si měl tu log za 2 miliony doma, <laughs> jste jí s Honzou, pěkně. Motorovkou. přesně. Uh, samozřejmě uh, velký úspěch na těch slapech, aby se zase byli mistři světa. Dá se mimochodem, když je to takhle kousek tady, to se ještě pojďme říct, dá se třeba jít se na vás podívat? Jsou, jsou, tam třeba diváci na takovém závodě nebo Dalo by se tam něco jako kouknout, tak se vám daří, nebo, nebo moc? Tak tam ty vidíš jenom... Jenom logi na vodě někde, viď. No a ani to nevidíš prostě, ty vidíš jenom ten start, ale jako teoreticky si vezmeš loď a pojedeš tam, tak jako to to není určitě, že bys nemohl, třeba když já se začám. poslední dobou hodně koukám na ty Bassmaster Classic, jo, tak tam normálně prostě chytá týpek a v okolo stojí dalších třeba pět lodí a koukají na ně. Fakt. To si Slapy se teda pro vás nezavřou? tak to nefunguje. Zavřou? Aha ty nespíš na té vodě nějakou dobu trénovat. Myslím si, že to je 14 dní, mm -hmm. nebo týden, nevím, co. Jo. A takže vlastně ty tam nesmíš trénovat, ale jako zavř, ale no ty tam jako chytat můžeš a i to by to nikdo nezakáže, že tam nemůžeš podívat. Mm -hmm. Takže jako minimálně na ten start a minimálně na ten, jak jako, jako teda, teda, to tam probíhá, tak to se asi jako má hmm, no? přijít. ty lidi můžou podívat. No? Hmm. Ok, Kubo, hele, tak ať se vám daří, ať jste mistři světa, když se to koná tady u nás, přeju ti samozřejmě spoustu dalších uh, už teda příjemných cestovatelských zážitků a jak jsem říkal, tu log za 2 miliony. Díky moc, že jsi dorazil. a Já Děkuji za pozvání. Měj se krásně. Kuba Kolář. Mějte se, ahoj. Čau, čau. Rybománie! Místo pro všechny rybomaniaky.